Tak já bych teda začal pokračováním o nějakých hardwareových věcech. Tady Michal oslovil, že jestli něco, tak jsem nabídl, že můžu povykládat o NAS serveru, přímo pak Synology, protože před nějakou dobou jsem řešil doma, co s datama. Dat se rozrůstalo, různé fotky, různé videa, různé další zařízení, mobil, že, televize, tablet, třeba satelit. A teď všechno, když k tomu připojí X disku, tak to je, není to moc efektivní. Takže postupem času jsem došel k tomu, že nutně potřebuju NAS. Samozřejmě. Před Vánocema, jo? NAS nepotřebuješ. NAS ne, ale NAS jo. Co vlastně to ten NAS je? Tak jako původně NAS servery nebo tyhle ty byly datová úložiště v síti, kde mělo přístup víc lidí. Což už dávno není jenom souborový server. Dneska ty NASy, nebo obecně to, co se pod tím myslí, umí spoustu dalších věcí. Dá se říct, že je možné tomu říct, že už se to z toho může stát takový centrální mozek domácnosti, jak jsem si to nazval interně, protože když jsem zjistil, co všechno už na tom doma mám, tak už to není úplně opravdu jenom o ukládání dokumentů nebo nějakých souborů, ale už tam prostě běží daleko víc věcí. Jak vlastně získat NAS? Tak jako první varianta, ještě než bude, no vlastně to Raspberry Pi taky je PC, že? Tak můžu použít Raspberry Pi. Samozřejmě budu limitovaný nějakýma třeba výkonnostníma problémama, jak bylo zmíněno, že prostě nemá to tu rychlost. Plus další věci, jako že musím tam nahrát nějaký Linux nebo něco takového. Nebo vezmu normální větší PC, třeba existuje nějaký FreeNAS software, který už je docela jako pěkný, nebo můžu použít Xpenology, to jsem našel, když jsem hledal, jaké možnosti jsou. Je to vlastně port toho systému, který využívá společnost Synology, je neoficiální, nevím, jak ho získali, odkud ho vzali. Jde to vyzkoušet krásně doma, třeba když máte VirtualBox, to Xpenology se dá do toho nahrát a prostě tváří se to jako prostě počítač s tím systémem a je možné si vyzkoušet, jak to všechno funguje, aniž bych vlastně musel kupovat ten konkrétní NAS server. Samozřejmě znamená to, že musí mě běžet někde ten virtuální počítač, takže buď mi běží celý počítač, anebo kdybych měl třeba nějakou virtualizační mašinu, nějaký VMware nebo něco takového, tam by to asi taky šlo rozjet, myslím, že jsou tam na to ukázky. Samozřejmě takové PCčko, pokud to není to Raspberry, tak většinou má větší spotřebu, že už to něco si vezme. A je to takové, mně to přišlo, já už jsem z těch, jak tady Michal, jak si se kutí, mě už to tak nějak nebaví zkoušet několik distribucí a vyzkoušet. Taky ne, jenom na první dobrou vždycky. Já bych byl výjimka, bych šel na poslední dobrou asi. Takže mně to přišlo takové trošku řešení už jako spíš pro ty kutily, pro to zkoušet si to a tam to nefunguje a tam ty ovladače musí mít a i na fórech to bylo vždycky a tenhle, tahle distribuce je o něco lepší než tahle distribuce a FreeNAS to už je zastaralé, už je jakýsi jiný NAS, jako nějaký fork z toho udělaný, nějaká jiná větev, která zase umí něco jiného. Říkal jsem si, to už jako není moje plné hobby, abych se tím zabýval, protože já nejsem hardware, dělám software, že? Takže jakože bych se nějak moc chtěl s tím hardwarem kamarádi pořád řešit jakési problémy, tak jsem hledal vlastně jiné řešení, než použít PC. I když to je možnost, někomu to může být lepší varianta. Pro mě subjektivně ne. Tak co potom? Potom si můžu vzít nějaký NAS, který kdyby má všechno. To znamená, má hardware, software vyladěný nějakým způsobem, jsou tomu dodávané nějaké aplikace a umí to prostě nějakou množinu dát. Samozřejmě jsem omezený tím, co to umím, ale to vzhledem k tomu, že umí to docela hodně věcí, veškeré ty společnosti, které jsem se díval, ať Synology nebo QNAP, Axus, Asus, ZXL nebo podobně, je jich spousta, nabízejí různé varianty těch NASů s různou funkcionalitou. Každý si může vybrat od toho jednoduchého, který opravdu ukládá jenom data, po složitější, který třeba jde napojit na telku, pro ještě složitější, který má v sobě webový server a postupně to jde nabalovat na to další a další software. Když jsem kdyby procházel různé fóra a prostě všechny tyhle ty věci, tak pro mě, kdyby osobně zvítězil ten na server Synology, a to konkrétně nějaká verze DS214. Tahle společnost, ona vlastně dělá ty NASy v cenové relaci, řekněme, od 3000 výš,
řekněme, ten nejlevnější myslím stojí kolem 3000 nebo něco pod 3000, samozřejmě bez disku je to. Je to prostě malý počítač, který má nějaký software, v tomhle případě mi přišel docela vymakaný ten software. Zrovna ten DS214 je určený pro domácnosti a malou firmu, což si myslím, že by odpovídalo. Malá firma beru, že nějaký obchodníček v obchodě, kde má nějaké účetnictví, má tam tři počítače a něco podobného, jako asi do nějaké technologické firmy asi tohle to zrovna určené moc úplně není. Ale jako dá se to použít, má to spoustu věcí, což pak zmíním dál. Co se mně strašně líbí, nebo co se mně líbí, je kdyby ta jednoduchá správa a instalace celého toho softwaru nad tím samotným hardwarem. Já pak posléze ukážu ukázku toho softwaru, prostě je to jednoduché, intuitivní, myslím si, že to zvládne, když jsem to zvládl i já, úplně každý. A další docela jako hodně, co mě ovlivnilo, bylo, že na tady tenhle ten zrovna nás, nebo na tohle zařízení bylo hodně pozitivních recenzí. Obecně můžu říct, že na ty Synology, QNAPy a tady tyhle ty jakoby společnosti jsou velice pozitivní recenze na internetu. Nevím, jestli si je píšou sami, ale spousta uživatelů to tam píše. No právě. Jako, ale já subjektivně, když po půl roce můžu říct, že se mi to líbí teda. Teďka, co to umí? Jako, když jsem říkal, že to umí spoustu věcí, tak toto je jenom takový základ, jenom aby bylo jak by zřejmé, že prostě je tam nějaký antivirus, je tam nějaké sdílení hudby, nějaký cloud, nějaké DNS servery, prostě je tam toho, je pro Macy, iTunes server, to jsem v životě neskusil, nemám Mac. Druhá část, co to dál umí, je tam nějaký mail server, media server, nějaké DLNA věci, fotky, to využívám, Photostation, to znamená, můžu sdílet fotky, nemusím je dávat tomu Facebooku třeba přímo, ale můžu třeba nasdílet fotoalbum rodině nebo někomu. Co mě upoutalo, že v poslední verzi přidali podporu pro Chromecast, to znamená, koupíte-li nebo máte-li Chromecast plus ten Synologic, tak jde to přímo do toho Chromecastu, jakým se způsobem posílat ty data. Máte nějaký, je to takové to zpřístupnění, jakože... Do televize, to je ten Google Dok, no, něco do televize, do HDMI portu, no. Do HDMI portu se to nějak strčí a přes Wi-Fi to pak... Streamuje jako, a to ti streamuje video poslané z tvého počítače, nebo to přijímají jako signál nějaký digitální, nebo co to dělá? Já zase ten Chromecast tak nemám vyzkoušený, protože ho nemám teda. Jo, ale to, co... myslím z telefonu, jako si můžeš přehrávat věci na... Můžeš říct, Duky? No, povídej. Já jsem ho teda koupil. No, ale máme tu někoho. Tak ho vytáhni. Já mám takový problém, já doma nemám žádné zařízení s HDMI, jo. Já jsem ho půjčil a zatím není u mě. Nicméně, co to dělá? Je to v podstatě dongle, HDMIčkový dongle, který potřebuje externí napájení, pokud nemáte HDMI s napájení. To se nějak jmenuje, no. Co je dongle? Jo, tak... Klíčenka. Tak, Buzzmack, to je dobré slovo. HDMI Buzzmack, který se píchne do HDMI konektoru, jo. Napojí se to na domácí místní Wi-Fi. Znamená, není to schopné dělat access point, ale napojí se to na Wi-Fi. S tím, že vlastně je to teda googlovská věc, tady těch Buzzmacků existují hodně druhů, jo. Tady ten konkrétní dělá to, že v podstatě je to googlovská věc, existuje na to appka. Do telefonu má to vlastně nějaké, řekněme, napojení přímo na Chrome nebo na Chromium. S tím, že když to máte tyhle v televizi, napojte si, zapnete si v televizi ten konkrétní HDMI vstup, tak z telefonu jsem schopný říct, dívám se tady na YouTube na nějaké video, pošlu si ho do Chromecastu a on vezme, jenom mu předá v podstatě tu URI nebo URL adresu a on sám si ten stream z toho YouTube vezme a začne promítat do televize. Takže ten telefon není to streamovací zařízení, on se vlastně stane jako kdyby dálkovým. Já jsem schopný v tom telefonu dál dělat jiné věci, ale hraje mi to na té obrazovce, která měla ten HDMI konektor. Jo? To je jedna velká výhoda, zároveň i nevýhoda, protože nejsem schopný vzít z toho telefonu třeba ukázat fotky. Jo, to jde zpátky k tomu pluginu tady v tom NASu. To znamená, když budu mít na síti, třeba DLN na server nebo nějaké další věci, tak já nejsem jako kdyby schopný do Chromecastu z lokální sítě ty videa nebo obrázky poslat. On to prostě bere jenom z toho googlovského cloudu. Jo, to je celý ten princip jako kdyby postavený. Pokud bych neměl aplikaci typu třeba EasyCast, nebo by vznikají další věci, jednak pro androidovské zařízení, kdy můžu vzít a třeba z toho telefonu tam začít streamovat, to říkají teda castovat, jo, ty věci. Jak jsem mluvil ještě o tom propojení na ten Chrome nebo Chromium, tak automaticky vlastně, pokud do Chrome si doplníte vlastně jejich rozšíření,
tak máte možnost vlastně castovat tak záložku. Když se budu dívat na YouTube na video, dám si full screen, tak jsem schopný si jako kdyby posílat zase a to už teda posílám přímo tu záložku z toho počítače. Případně na Windowsech to asi funguje, na Linuxu to nejde. Dá se posílat celá obrazovka, to znamená, že vlastně grabuje tu obrazovku, posílá. Tam to může narážet potom na propustnost té sítě, to znamená, pokud nějakým způsobem jo, jsem trošku blbě umístěný v určité Wi-Fi, tak přináším to z toho počítače na Wi-Fi a dál. Takže tady ty pluginy jsou samozřejmě zajímavé, těch donglů, pardon, buzzbacků. Dneska existuje spousta, protože těch protokolů je víc, je DNLA, DLNA, je Miracast, je vlastně Google má nějaký svůj jakože protokol, který vlastně oni trošičku hekli, že pro ten EasyCast. To je Miracast. No ale on Chromecast nepoužívá Miracast samotný, jaký je. Ale už mají podporu, myslím. No, tam no, to se, ono se to trošičku změnilo, takže těch donglů už dneska básmeků je víc. Vidy ještě. To je input in toho vidy. Jo. Jak už jsem třeba od Maca. Teďka nedávno mám pocit, někdo mi posílal odkaz na rootu nebo na AVC Linuxu, byla nějaká jiná, jedna tady z těchto těch básmeků, který vlastně nějakým způsobem zase jo, podporuje všechny tyhle ty protokoly. Ono se to dá koupit řádově už kolem 1000 korun, jako kdyby, jo. A je zajímavé, jako je to prostě jenom bezdrátový přenos něčeho do té televize. Pokud ta televize umí, pokud je to nějaká smart televize, tak má možná software v sobě, který vlastně externí buzzman nepotřebuje. Já se přihledám podobné řešení, mám Wi-Fi-nu, na to mám připojenou Apple TV, HDMIčky v televizi, z počítače, jak říkal, můžu přímo streamovat, můžu rozšířit monitor, můžu si pouštět písničky, to samé dělám z tabletu. Tak, to je přesně, ale tak, to jsem nezmínil, to dává smysl. Tady se bavíme o nějakém, řekněme o 100-150 dolarů levnějším řešení oproti Apple TV a v principu ta funkcionalita je stejná pro Appleisty, Apple TV, pro Androidisty. Pokud máte písničku doma, tak to neberte. Tak. Pokud máte všechno od Macu, tak to je Apple TV je. Tak. To je a to je dobrá analogie. Mám z telefony, z tablety, prostě pokud máte řešení od Apple, tak je to. 29 dolarů Chromecast. Takže vlastně jsem našel. A nebo 2,5 tisíce. Korun teda. 2,5 tisíce v Čechách. Jo? 20 možná. Nevím. Plus, že musíte mít 300 megabitovou síť. Penkovou síť musíte mít. A 1020p rozlišení toho zařízení, které to bude zobrazovat. A to se nedá nastavit, aby to škálovalo na 720. Jo, v Chromecastu to nejde. Tam momentálně bez rupnutí to nejde. Tady vlastně jako je asi nějaký obrázek, který říká to, co vy jste tady zmínili, že prostě mám krabičku ten NAS server přes nějakou aplikaci v tabletu, pošlu to do Chromecastu, tam se to zobrazí, prostě můžu se dívat. Vlastně ty data všechny mám uložené tady v té krabici. A ty data streamuje ten NAS? Přesně, přímo streamuje do toho. To je dobré, a tím je vlastně přemostěné to omezení, že to musí být nějaké to URL, to je právě parádní, jako dobře. Ano. Jo, jako je to šikovné. Nemám teda Chromecast ještě, protože jsem si to vyřešil jinak. Zadáš příkaz, nevím se s tím tablet. No, tam se dá příkaz. A se vrátím. Takže to mám jako druhou rychlou část, jako co to všechno umí. No ono to umí ještě daleko víc, protože ten NAS sám v sobě má možnost rozšíření o nějaký balíčkovací systém. Je to něco jak třeba v Linuxu jste zvyklí na to app get, tak vlastně tady si jde na natáhat další balíčky, takže když třeba, jo, já jsem si trefil tady, když třeba kliknu tady, tak tady prostě seznam dalších balíčků, které se dodávají, nebo které dodává nějaký fanklub, nebo dokoliv, kdo se o to stará, ten Synologic má přímo nějaký popis pro developery, jak vytvořit balíček, jak to upgradeovat a tak dále. Takže tady třeba nějakých X, třeba ten Minecraft. No, to je zajímavé. Protože ten je důležitý, jak jsem pochopil. Mám pocit, že jsem tam zadal i balíček pro ten OwnCloud, takže něco takového tam jde taky a prostě je tam spousta takovýchhle dalších rozšíření. Takže obecně vlastně se dá říct, že vlastně ono to má neomezené možnosti, prostě dokolik udělá balíčku, tolik si jich tam můžu dát. Samozřejmě jsem omezený tím, kdo udělá ty balíčky, že? Když se naštvu, můžu udělat vlastní balíček teda. Ale jako, to by se asi musel naštvat hodně. Ale jako je pravdou, že jako to, co jsem vlastně zatím potřeboval, tak jsem si v těch balíčcích našel to, co jsem jako, to, co tam už je hotové, nachystané. Samozřejmě ten výrobce, on dodává vlastní sadu balíčku, pak se podíváme.
to mám tam až v demo. A prostě tohle jsou další ještě rozšíření a na internetu je jich spousta. Někteří mají třeba jenom jeden balíček. Samozřejmě ty balíčky se nemusí jenom tahat takhle přes web, ono se to tam dá nastavit, anebo, ale jde to jak kdyby ručně si stáhnout něco jako v Android APK aplikaci, prostě do toho nasusí nainstalovat. Čekáme, až to do Bimba. Radko, ty jsi to nějak jako hodně usiloval, nebo jsi vystačil s tím základem? Vystačil jsem si úplně s tím základem, on je docela široký, že já pak projdu ještě jo. Takové ty základní moduly, které tam jsou. A pro tu domácnost si myslím, že opravdu je to řešení, které prostě je úplně jako možná až moc velké dílo, jak se říká. A dotaz jenom ještě, nějaký verzovací systém to umí třeba? Já právě teďka hnedka za chvilinku, já jsem to ještě tak pak rozdělil si, říkal jsem si, co vlastně ten NAS může nabídnout firmě a co může nabídnout jak kdyby doma nebo vývojáři, jsme to vývojáři, tak co nám může nabídnout. Jako z pohledu té malé firmy určitě jako si myslím, že výhodou je, že prostě můžu tam mít sdílené dokumenty, prostě které mám skrz celou firmu. Mám zajištěné jednotné zálohování, samozřejmě ten NAS sám o sobě je jedno až, já nevím, myslím 8 diskový nebo kolik disku tam jde, prostě je různý, jde tam udělat nějaké RAID pole a podobné věci, samozřejmě to není úplně zálohování, to pak ještě zmíním. Každý z těch kdyby osob, které se tam kdyby autorizují, může mít svůj osobní cloud, to znamená, jak máme Dropbox nebo podobné, jak se to jmenuje, Skype, OneDrive teďka, nebo Drive, no, ten Microsoftí, tak prostě něco takového si můžu udělat tady na tomhleto, lidi si vzájemně nevidí, můžu ten cloud mít jak kdyby přes všechny lidi na jednom zařízení, to se zálohuje a můžu to sdílet si prostě mezi různými zařízeními, pak ještě tohleto zmíním víc. Můžu tam mít mail server, jo, tak můžu ho mít u Google nebo u Microsoftu, nebo já nevím, jak jsou ty domény a už jsou placené, nebo si ho můžu tady nějaký LDAP server, já nevím, jestli to asi pro malou firmu možná ani nemá smysl, pro větší možná, jo, nevím, to, my to třeba ve firmě máme, jako co to je? To máš ty a jednotnou autentifikaci v rámci všech počítačů sítě, asi tak bych to zjednodušeně řekl. A to už je jenom Microsoft. Na to, já si myslím, že to běží všude. Jako můžeš to tu rozjet, jo? To doma nemám rozjeté samozřejmě, jo? Tak daleko jsem nedošel. Tata! No to ne, jo. Heslo tata! Asi tak. Hoši, to mi jenom připomnělo takovou historku z České spořitelny ve Valašském Meziříčí. Moje žena pracovala v jednu dobu s nějakou bývalou zaměstnankyní a oni měli nějaké striktní předpisy, že musí každý týden měnit heslo do toho jejich interního bankovního systému. Takže ženské na to šli po svém a liché týdny platil tata a sude mama. Takže pořád? Tolik LDAP serverů. Asi tak. Takže jeden základník to zašel se, že si každý, pokaždý to ten server chtěl si změnit, tak pamatoval se historii. Tak musel vždycky přidat jedno číslo na víc. Jedna, dva, tři, čtyři. Jde tam rozjet nějaká VPNka, je tam webový server, takže jde na tom rozjet nějaký Drupal, Joomla, nějaké, já nevím, CMS systémy jsou tam v balíčcích. Má to USBčka, takže tam jde šupnout nějaká tiskárna, takže může k tomu být připojená tiskárna a prostě tisknou všichni přes to. Jdou tam připojit IP kamery, to je taková zajímavost, kterou jsem sice nevyzkoušel, ale docela mě to láká, co to všechno umí. Prostě připíchne se tam IP kamera a pak je i aplikace do tabletu, do mobilu, kde prostě se můžeš mírovat. Nevím, no, aby vám to někdo nabůral. Co mě upoutalo, ale to opravdu nemám vyzkoušené a nevím ani, kdybych to vyzkoušel, je, že lze použít, aspoň podle jejich popisu, ten NAS pro ukládání nebo jako uložiště dat v VMwareu. Prostě, že tam dá uložit ten obraz, jak si se to dá napojit přes jakési protokoly. Upřímně řečeno netuším, jaké jsou to protokoly, je to co si to takového pro mě zatím neznámého. Ale co mě víc upoutalo, je tady to iskazy. To je zajímavá věc, že vlastně na tom NASu se dá udělat vlastně, jak to říct, disk, který se dá namapovat do Windows takovým způsobem, že on se tváří jako, nebo do Windows, do Linuxu, to je jedno, on se tváří jako místní disk, přičemž je fyzicky na tom NASu. A dá se tam dynamicky zvětšovat kapacita a podobně. Takže jako psali tam jednu ukázku, třeba v malé firmě, kde já nevím, paní pokladní nebo někdo tam pracuje a prostě nechce se jí furt přidávat místo, tak se prostě nastaví nějaká velikost a teď jí dojde místo, tak se prostě natáhne. Data jsou na jednom místě. V případě gigabitové sítě je to i hodně rychlé,
samozřejmě čím pomalejší síť nebo vytíženější, asi by to nebylo vhodné, ale pro nějakou malou firmu to může být zajímavé, protože pak vlastně na jednom místě jsou všechny ty data a dá se to pěkně zálohovat. Zajímavé, musím vyzkoušet, možná příště poreferuju, jak to funguje. Je to používáno a funguje to dobře. Jo. A ne na tom NASu, že? Na tom NASu, ale na QMAPu. No. Na QMAPu, tak to bude, bych řekl, asi podobné, no. Nekecal jsem moc, říkal jsem to správně, jo? Jo, perfektní. Já jsem si s tím nebyl jistý, protože jsem to fakt nikdy nepoužíval, jenom jsem si o tom četl a přišlo mi to jako zajímavá věc, jako. Výkonnostně jsem to fakt neskoušel. Jaký tam je potom rozdíl, kdyby to bylo jako třeba sambo vlastně, jakože síťový disk oproti tomu? Já jsem pochopil z toho popisu, že tohle by mělo být výkonnější, protože jsou tam nějaké, a teď nevím, něco, co to i zkazí, prostě nějakým způsobem dokáže cacheovat, blablabla, prostě zrychlí to. Jako datový disk asi není problém, ten bootovací, to nevím, možná by to taky nějak šlo. No, musíš nějak přemluvit něco, aby ti to jakoby to nejskazí. Tam šahal tam pro ty data, no. Někde v BIOSu už je lepé. Jako říkám, je to něco, co mě upoutalo, je to zajímavá věc, já jsem to teda fakt reálně nevyzkoušel, ale jestli říká tady, že to funguje, tak já bych tomu i věřil, jo. Je to vlastně normálně zkazí, že jako rozhraní to akorát přes síť, no. Nevím. Teď, jak jsme se bavili, to bylo tak z pohledu té firmy, co mě si myslím, že by to mohlo nabídnout, a teďka z pohledu vývojáře, jde tam rozjet teda ten Git server, jo. Jsem tady ptal. Je tam webový server, to se opakuju, ale tady můžeme to, nebo vývojář to může použít, já nevím, třeba pro prezentaci, může tam udělat nějakou ukázku, co? Nevíš, jaký tam je web server. Je to Linux v základu, takže nějaký Apache, blabla. Něčím, jako přímo fakt nevím. Když tam bude rozjet Drupal, tak to bude Apache. To je Apache nějaký, jako, neřeknu ti přesně, co má. Můžeme se pak podívat, je tam vidět, jaké rozšíření, nebo možná tam bude i něco popsané. Zeptám takovou úplně zcestnou otázku, kolik to žere? To jsem chtěl až na konci, tak žere to tak, že když jsou uspané ty disky, tak to píšou, tady zrovna tenhle konkrétní nás bere nějak kolem 9-8 W. A když to běží, tak jako v závislosti na tom, kolik je tam disku, já mám jeden. Viděl jsem nějaké recenze, to od 15 W při dvou discích kolem 20 W to bralo. Jo, s tím, že se to usíná, můžeš si nastavit, jak se to usíná, nemáš to pořád. A to zbuzení je docela rychle, jako to je tak zhruba do možná 10 sekund, ani ne, je to zbuzené a můžeš nad tím dělat. Nebo můžeš pracovat. Jako, můžu pak zkusit se připojit na ten svůj, ten už bude určitě spát. Tak uvidíme, za jak dlouho se zbudí s tadyma. Jdou tam rozjet nějaké ty balíčky pro Python, Perl, Java, je tam databáze, jako oni měli původně MySQL, teďka tam dali tu MariaDB, já nevím, to je nějaký klon, nějaký MySQL, že to, je tam nějaký, je tam zpráva dokumentu, je tam bug tracker, nějaký se tam dá rozjet, prostě co jde rozjet normálně na webovém serveru, tak v 90% a potřebuje to databázy MySQL a nějaké základní balíčky, to rozjedete i na tomhle serveru. Výkonnostně si myslím, že to není tak špatné, jsem tam teda moc nic velkého nerozjel, zkusil jsem si tam dát balíček pro MediaWiki a DokuWiki, to jsou takové ty jednoduché věci a jako celkem, myslím si, že jako pro ten intranet nebo pro takové to řešení, kde nechodí milion lidí, ale prostě bude to nějaká firemní záležitost, tak je to prostě krabička, která není moc velká. I když, jak tady Michal psal, že ho dovezu, tak to jsem se zděsil, protože jsem říkal, já o tom ani nevím, to už je zaražené někde v rohu a tahat to, když tahat to nebudu, tak pak mám jenom obrázek. No, ten byl na začátku. S tím zálohováním, tam jsem začal, jakby, že důvod byl, potřebuji někde dávat data, ale taky je potřebuji zálohovat. Rád bych upozornil, nás není prostě záloha, jo? To je prostě jenom zařízení, kde můžu dát třeba do RAIDu jedničky, dva disky, když odejde jeden disk dobrá, bude fungovat druhý disk, odejdu samozřejmě vždycky oba, jak to známe, nebo něco, a jsem zase tam, kde jsem byl. Ale tady právě existují nějaké možnosti zálohovat přímo, jak kdyby automaticky na nějaký ty Amazon S3 podobné něco. Ještě jsem to neskoušel, ale jako je tam prostě balíček, kde se prostě připojíte k účtu k tomu Amazonu
a prostě on to tam bude v nějakých intervalech posílat, já nevím, kolik se platí, protože to není ani nějak moc. To jsou nějaké centy, pak se platí za to, že si ty data vy požádáte, takže je to řešení, jak zálohovat třeba data, která, o která nechcete přijít, typicky třeba nějaké fotky z dovolené, že to jsou důležité. Slova na fotí, ne? No, že právě. Jo, tak jo, no. Tak. Photoshop. Další možná. Nebyl sám, že? Zatím já to dělám tak, že jsem si externí zálohy dávám na externí disk. Zálohy si dávám na externí disk. Je tam prostě zase balíček, kde se dá nastavit, buď automaticky nebo na vyžádání, prostě připojím disk, mačknu čudlík, já nevím, za... Já tam nemám těch dat moc, prostě za pár sekund je to prostě zazálohované. Je to tak, že on vždycky porovná tu zálohu s tu aktuálním stavem a prostě zesynchronizuje to de facto. Není to tak, že by překopíroval pořád do kolečka všechno, ale prostě porovnává, dělá rozdíly. Děláš to aktivně, no? Že prostě fakt zálohuješ ještě ty věci z NASu bokem ještě. Jo? Jo, teď jsem to teda, teď to mám tak, že tam mám ten externí disk jako na pořád, jak by vystrčený, ale to není taky moc bezpečné, že? Takže chci to udělat tak, že externí disk bude někde úplně bokem. Udí si nějaké zlaga, nějaký zastrkovač konektoru. Použiju na to Raspberry Pi. Na za měsíc by vozítko přišlo. Čak si říkal, že máš ten vysavač s Linuxem. Já budu to říkat. To hackni, skinneme ten disk, zapojí jako... Vysává mezi tím. To ještě není na trhu, hoši. Vysavač s externím diskem. Nepřijde tak NASu. Konzolo NASu a pak přijde a vysavač sám. Počkej, disk je fixní a posune se ten NAS, ne? To potřebuje dráty nějak. Patko, a pro nějaký bezpečnostní protokolu ty zálohy musí být ještě nějaké jiné budově ještě. No tak zas takhle už nejsem na tom, ale když to dáš do toho cloudu, na ten Amazon. To registrace teda ke mně vysvětí. Jo tak. Že byla v noci přesvětí, nebo ten robot. Kabelový přenos, víš, hodíme to do kabele, ten disk a odnesu to k němu. Jo, nějaký droid přiletí. Myslím, že to externí zálohy dělá NSA. Požádání brá zbrané, víš? Kruze, oni si tě vyžádají sami. Proč je to nechci urobit? Jasně. No. A to je vlastně stejná zkratka. Je. Jo, prohozené. Už jako určitě pokud budete mít NAS, tak jako je třeba pak pořešit teda to zálohování, protože opravdu to není zálohovací zařízení. Radko, jak máš velký disk v tom NASu? 3 tera. 3 tera a ten zálohovací máš menší? Ten má menší, ten má myslím 1,5, ale jako zálohuju samozřejmě jenom to, co je důležité, to znamená nezálohuju nějaké věci ohledně zúložto a podobně. Které občas se podívám a zmažu, jo, tak to ne, jako, ale důležitější věci jako nějaké dokumenty, které jsou pro mě nějakým způsobem zajímavé, tak ty ne. Ty si tam zálohuju teda bokem. Jako nemá to ani tak velkou zálohu, myslím si, že bych si vystačil s nějakou fleškou, což možná jsem si říkal, bylo lepší strčit flešku, to pak dá někam bokem. Že? Protože dneska ty ceny těch flash pamětí jsou docela příznivé. A teďka zkusím projít jednotlivé ty takové ty zásadní body, co to vlastně ten NAS umí, spíš z pohledu toho domácího použití, které mám já, protože z toho firemního tam jako moc. Jako vím, co bych asi, kdybych měl firmu, co bych na tom asi chtěl jako rozjet, jo? Ale tak doma to vlastně rozjíždět nebudu. Že? Takže první věc, co já používám, nebo co se mi hodně líbí, je ta CloudStation. Je to prostě balíček, jako všechno, který umožňuje vlastně synchronizovat soubory napříč zařízeními. To znamená, každý uživatel, který si na tom NASu vytvoří účet, tak dostane kdyby možnost, kdyby do nějaké složtičky, která se může samozřejmě nastavit velikost a takové různé omezení, to tam všechno jde. Může si synchronizovat ty soubory třeba mezi různými počítači, mezi Androidím, tabletem a podobně. Je to úplně obdoba Dropboxu. Prostě mám aplikaci, která je na Android, iOS, do počítače, prostě co tam hodím, tak si můžu říct, které složky chci, aby v tom zařízení se synchronizovaly, připojím se na Wi-Fi, prostě během chvilky je to zasynchronizované. Tady stejně, já jsem dřív používal ten Microsoftí SkyDrive, já nevím, jestli to znáte, nebo Dropbox, tak vlastně tam, že data dáváte přímo a prostě teď někde data Microsoftu, NSA si to šrubuje a podobně. Jako dá se to pořešit, hledal jsem, byl jsem takový trošku paranoidnější, tak jsem hledal řešení. Správně.
Existuje aplikace nebo prostě program CloudFogger, který já používám, ten vlastně udělá to, že prostě tu složku ještě předtím, než se to odešle třeba do toho SkyDrive, tak ho zašifruje pod nějakým prostě zase tam velké heslo. Prostě na počítači se to jeví jako normální prostě Wordovský dokument, ale na tom Dropboxu nebo SkyDrive se to má to připojenou CFOG a je to prostě zašifrované nějakým způsobem. Já nevím, možná to dokážu taky prolomit, ale aspoň člověk jim to stíží trošilinku a se to zaměří. Někdy jsem byl malé dítě a dočetl jsem se, že dokážou Američani fotit jako z vesmíru snímky. A jako tohle, tak jsem všude dával dopisy naopak, aby ti blbci to aspoň viděli naopak, jako když se to vyfotí. Jako, jasně, jako je třeba paranoidní trošku, že? No, nějak stíží aspoň, no. Vyfoťte si to ze spodu, jo? No, jasně. Se nenechával dopisy takhle vždycky. Jako. No, tak tímhle způsobem se dá taky, jak kdyby, a to se dá použít buď i u toho třeba NASu, kdybyste měli třeba nějaké data, které budete mít třeba ve firemní počítači a prostě třeba odejde, nebo ukazí se disk, nebo něco se stane a odejdete, a tak aby vám to někdo dočetl, já nevím, nebo to může být něco důležitého, protože na počítači, že přihlásí se někdo jiným účtem a na disku vidí všechno. Hej, a jak to funguje prakticky? Ty teda jako pošleš tam něco přes ten CloudFogger? To vlastně to funguje tak, že ty prostě ani o tom nevíš. To máš moje složtičku, která. Ale máš to heslo, ty si říkáš, že tam zadáváš nějaké. Jo, ten program, když se k té složce připojíš nebo poprvé, tak prostě zadáš nějaké heslo. Jednorázově a třeba ono ti běží půl hodiny, nebo můžeš po každé zadávat, to si můžeš nastavit. Jo. Nebo třeba běží, já nevím, nějak, když se přihlásíš do počítače, musíš ho znovu zadat, jo? Aby ti to neviděl nikdo. A v okamžiku, kdy prostě do té složtičky cokoliv dáš, tak on to automaticky zašifruje a teprve pak to odešle na ten sdílený disk. A tam máš nevýhodu v tom, že ti přece jako musí pokaždé tam poslat všechny data, jestli z toho jako udělá. Ne, to on posílá jako jednotlivé soubory. Takže jako on to dělá soubor tečka. Co fok, ano. A když se do něho podíváš jako třeba nějakým prohlížečem, tak to Vimem. Prostě Vimem třeba. No. Tak to je prostě změť jakási, prostě to co byl TXT soubor, tak je prostě najednou jakási změť nějakých prostě zašifrovaných, myslím, že se tam používá nějaký AS, já nevím, kolikati bitový, prostě nějaký takový. Když uděláš dostatečně velké heslo, myslím si, že to prolomitelné už je obtížně docela. Ale jo, tak jako... Stížíme jim to. Já to beru jako spíš takový jako pionýrský závazek, prostě nechám jim to úplně zadarmo. Když se tam dostanou, tak ne, jo. Možná třeba je v tom kryptování nějaké zadní dvířka. ASK, tak jako v tom jsou nějaké backdoory. Možná jo, no. Jako, je to možné. A tak jako... Teď už jsou stejně všechny ty firmware prostě s backdoorama a už přímo v tom disku. Už se vůbec neřeší na té aplikační úrovni. Jako pro klid duše lze něco takového použít. Já jsem právě měl nějaký problém právě s tímhletím, protože když se to dal ten CloudFogger, tak to tam jako blbě fungovalo, protože to neposlal na ten server. Musel jsem použít nějaký MKLink, udělat tam nějaký druhý adresář, jeden se šifruje, no prostě nějaká obtoč, ale funguje to. Tady pak mám nějakou ukázku, jak to vlastně, jak to vlastně, jakože podle ní, jak to funguje, jak ten excelovský soubor prostě máte ve všech těch zařízeních, prostě taková jenom ukázečka. Je to prostě typické to, co jsou dneska cloudy, ale máte svůj cloud v uvozovkách, máte ho pod svou kontrolou, když se naštvete, vytáhnete ho z elektriky a nic, že? Další věc, co tam je něco jako, říkají tomu download station, je to prostě možnost, jak přímo to zařízení stahuje ty data jakoby do sebe. To znamená třeba typicky, buď se tam dá URL, třeba stáhnu si třeba Visual Studio, že to má několik giga. Vykaž se na nějaké teoretické věci. Z ulož to dokáže přetáhnout tu kapču, jo? Jako. No. Taky jsem zjišťoval. A jde to, ale troši linku, jako není to tak jednoduché, protože to rozpoznání ty kapči, to zařízení nějak nezvládá. No. Ale oni to mají udělané tak, že mám aplikace, nebo je aplikace do tabletu nebo do mobilu. V té aplikaci je možnost si jak kdyby pustit v té aplikaci DS Download si spustit ten prohlížeč, jak kdyby, spustit si to, ulož to, tam si prostě vzít ten link, tam vyskočí ta kapča, ty ji opíšeš a pak už si to stahuje samo na tom zařízení přímo. No a však to nejednou, to taky rukáme. Já jakože používám Rapid Downloader a on to umí, tak
To by se dalo rozjet jako evropská aplikace, to asi ne, že? To jsem neskoušel, fakt nevím, jak to takhle jde, nebo co by to zvládlo. Možná by to zvládlo, nevím, nemám tucha. Jasně. Jako mě to, já zase jako, zůlož to moc nestahuju, takže... Jako vůbec vlastně, vůbec nestavu, vlastně vůbec nikdo. Ten tak blbý server. Ten když tak jenom legální věc skrvě. Jenom vlastní materiály. Mně se líbí ta lidská tvořivost, tak tam ty svoje vlastní videa jako a tak. Však samozřejmě ta dovolená tam... To změnilo, ne? No, není to úplně jisté. Jako samozřejmě... Ten autorský nápad jakože pro vlastní potřebu. No, myslím, že se teďka do nějaké rozsudky špatným směrem. Jo. Jako takhle, pokud tam najdete něco legálního, tak to jde stahovat tímhle zařízením, takže prostě... Ty jo, konečně, konečně tady máme zařízení, které nám umožňuje stahovat legální obsah. Na to jsem čekal, ty jo. Takže jde to, samozřejmě jako typicky asi, když chceš stahovat zúložt nebo z ničeho, tak to asi řešíš jinak. Já nevím, a jak tam máš ten, když to jde stahovat z toho krču, tak to způsob, jako, jak ty jsi říkal. To jsem myslel tady tím způsobem, že to sám nepozná, ale jako jo, jde to tak, jo, že jako ty si to zadáš a pak si tam nasázíš frontu jo. A prostě tak to jo. Pak stahuje někde na jo. Pozadí. Jako. A ta krča jako ona vyprchá, ne? Ta fronta, když zadáš to krču teďkom a pak ta fronta dopadne až někde za 3 hodiny. Záleží na tom, jako jak který z těch serverů, jo? Jo, já, jako říkám, já zase tak moc často nestahuju, ale zjistil jsem, že to takhle jde, jo? Tak jsem jo. Si říkal, podělím se o tuto informaci pro rozhodnutí kupovat takovéhle zařízení. Jsou nějaké služby v Indii, že tam prostě jo, sedí pan Barta. Třeba, možná to bude další. To ten článek na tubožka firmy si dovodí. Tak ještě Google dělá takové ty, že jsou, že jako CAPTCHA obrázky se používají přece naskenované takové ty čísla na barácích. No. A že vlastně jim, to, že jim pomáháš to... To je parádní, to se mi líbí, jako to je dobré. Takže jako jde tam stahovat, jako nejlepší je samozřejmě, když je to link, takže když jsem zkoušel stahovat si nějaké, jsem zkoušel právě něco většího, Visual Studio jsem si stál, prostě zmačkneš, pustíš, já nevím, půl hodinky to tam je, nebo podle toho, jak máš rychlou síť. A pak si to prostě, pak to máš hnedka v síti, protože samozřejmě to zařízení je viditelné z počítače normálně klasicky, jako v okolních počítačích, takže si to nainstaluješ v gigabitové síti, prostě je to rychlost. Další, co to umí, je nějaká audio station, to mě trochu připomnělo to tvoje rádio. Mm-hmm. Já to zase tak moc nemám, můžeme se pak podívat, co to všechno umí, ale co vím, tak prostě umí to zaindexovat nějaké MP3 a umí je nějak pouštět. A umí to i nějak internetové rádia tam zaevidovat a asi pouštět, protože já takhle ty internetové rádia moc nepoužívám, takže nevím, ale vím, že jsem to tam zahlédl, že to tam je nějak možné. A samozřejmě pak to jde streamovat do mobilu a zase do tady těch zařízení všech možných, prostě klasicky. Co je zajímavější možná je ta video station nebo media server. Ono to je tak, že v tom jsou dva balíčky. Jeden balíček řeší takovou aplikaci, která umožňuje sdílení videa. To jsme právě s Romanem tady zkoušeli, že když zkoušel jsem, že když by měl někdo z vás, kde jsem tu, tady, když by z vás někdo měl zájem, tak tady je nějaká adresa demosynology.com. A když si stáhnete aplikaci, která se jmenuje DS Video, buď pro Android nebo pro iOS, tak vlastně a zadáte to demosynology.com a heslo je admina Synology, to tam mají napsané samozřejmě na těch stránkách, to jsem nijak neukradl, tak vlastně můžete se podívat, jak taková aplikace vypadá, tady předváděčka, a prostě takhle... Můžeš to tady oběhnout, když tak, nebo pokoluj. Ne, to budem se vrátit. Ta aplikace DS Video má výhodu v tom, že vlastně ona ještě umí na nějak, ona si šáhá na nějaké ty servery s těma popiskama těch filmů, takže ona prostě naindexuje ten film, stáhne popisky, prostě máte to takové jako jak Netflix, jak se to jmenuje ta služba? Netflix, ta americká služba, prostě takhle. Normálně popisky. Čtivé, že? Perfektní. Prostě nějaký popisek. Nějaký popisek z toho státne. Ne, vždycky klikáš na to jeden, ne? No, že přesně, no. Ale jako je to takové nějaké pěknější s tím, že existují aplikace pro televize, vím, že pro Samsung, a nevím jistě si pro LG, no prostě aplikace, která se vypadá stejně, jak to, co ukazoval Roman, je to na televizi, prostě ovladačem si vybereš film a prostě jedeš, jo. Pohodička. Nebo ta druhá varianta je ten media server, to udělá to, že vlastně z toho zařízení vypublikuje ty
filmy nebo ty videa v DLNA v tom standardu, to znamená většinou televize nebo tady ty zařízení s tím umí komunikovat. Mám to vyzkoušené na nějaké starší televizi Samsungu z roku 2010-2009, nějak tak zhruba. A prostě běží to bez problémů, včetně titulků, s tímto ti Samsungy dřív měli problém, prostě úplně v pohodě, to znamená film s titulkama běží, film bez titulku samozřejmě taky. Zatím jsem nenarazil na žádný, který bych nespustil. Jedenkrát mě nefungoval zvuk, tak to bylo asi spíš tím, tou komprimací nějakou. Že by, ale já jsem si říkal ten Laurel a Hardy. A můžeš se ještě vrátit, tam ještě si má jednu poznámku. Jo, že ještě je možnost tam jak kdyby zapojit USB, jak to říct, TV tuner. A prostě to umí potom jak kdyby streamovat tu televizi do té sítě, do těch zařízení, jo. Takže je možné, ale je tam napsané zase, umí to jenom nějaké tunery, díval jsem se, polovina z nich už se vůbec neprodává, moc to aktualizované není a všude psali pokus omyl, takže je to prostě jakýsi Linux, nějaké ovladače tam jsou pro tady tyhle ty zařízení, kolik z nich by fungovalo opravdu reálně, tak jsem radši ani nebádal, protože tohle to já, že bych potřeboval streamovat televizi, to už, tak už ne teda, to už je nad mé síly. Co mě opravdu se líbí, je ta Photostation. To je vlastně zase balíček, který se tam nainstaluje, udělá se tam adresář, tam si nasypete fotky, on je zaindexuje a prostě pak můžete jednoduchým způsobem ty fotky sdílet. Buď tak, že tam je tajný odkaz, takové to hlznumero, nebo někomu dáte přístup, jak by jméno, heslo, on se podívá, uvidí to. Já pak udělám demo ze všech těch station, ať to nemusíme furt přeskakovat. iTunes Station, to nemám vyzkoušené, ale prostě hold to umí s těma iVěcma fungovat, prej. Jako sdílí to ty multimediální obsah. To by museli jsme vyzkoušet někdy z Romana, až přijde na návštěvu. Ještě tak daleko bydlí, že bys... Přijdeš na návštěvu, prostě vyzkoušíme. Jako výkon nějaký. Ale mělo by to prej, nebo nemám to vyzkoušené, mělo by to fungovat, vzhledem tomu, že fungují ostatní věci, věřil bych tomu, že to funguje. To všechno na jméno neslo. No. A pak vlastně je tam ta, já nevím, jak se to čte, Surveillance Station, prostě je to možnost, kde se nastrkají, myslím, že až 7 kamer tam jde a prostě můžete se v různém zařízení, nebo v Androidu, nebo kdekoliv podívat na ty kamery, nějak se tam zaznamenávat, jde tam nastavit jakýsi čas, jak dlouho se má jak kdyby zaznamenávat, nevím, možná kdybyste to měli nějakém obchůdku, kde prodáváte něco, tak tam strčím 3 kamery a mám tam zaznamenané a mám to vlastně i s tím hlídáním jakýmsi. Mělo by to mít i nějaké analytické věci, ale to fakt nevím, jo, neskoušel jsem to. Ale je to zase zajímavá možnost, která rozšiřuje to zařízení na nějakou další úroveň. Bacha na to, jako to trestá, to nemůžeš úplně tak jako bez toho, abys to ty lidi. Jo, ale jako myslel jsem tím třeba, já nevím, když do potravin a tam máš ty 3 kamery, co na tebe míří, tak napíchneš do tohohle a nemusíš kupovat třeba drahé zařízení, jo, ale... Ale máš to tam, že to, tento prostor je střežen něčím, jako spíš není myšleno, že bys to strčil, můžeš to strčit někomu do sprchy, jo? Natáhneš drát, dáš tam tu kamerku, to asi uvidí. No, třeba jako sporné, že jste viděli to video, jak borec natočil, jak tam krade z nákupního vozíku peněženku, tak je nějaký zákon, který omezuje nějaké automatické zaznamenávání jako videa. To tím bylo porušeno, když to dokázalo přes jako trestný čin, tak ten bude za to může být postižený, že je zaznamenal trestný čin. To musíš registrovat na... Dopředu musíš mít. Co to je? Ochrana osobních údajů. Úřad na ochranu osobních údajů. UOSS. Jako asi... Musíš mít kameru. Jako tady asi není myšleno, že to budeš pouštět někde ven. To je spíš jako, že by si třeba chtěl někde u baráku. Ledničku. Hlídat, kdo ti to prostě vyjídá, tak prostě to tam napíchneš tu kameru a pak zanalizuješ, že se to ty... To je blbost, máš tu to. No nemůžeš to dát. Žalovat, že se nahrával, jo, však samozřejmě, to dneska už... A to nasperuješ na akvárku, víš, že se pozdraješ... No, nebo na tu kytičku, co měl tady Michal, a prostě už online kytičku, jo, a prostě bude tam nějaký další žáci sledovat tu kytičku. Ochu, to by nebylo tak dobré. Michal, kytička ti teďka zažaluje. Co jsem vlastně už několikrát zmínil, prostě jsou tam aplikace, které jsou pro iOS, Android. Nejsem si jistý, jestli pro Windows Phone, to fakt nevím, jo. To je mrtvá platforma. To jsem jako, nevím jistě, jo. Myslím si, že asi taky něco tam bude. Ale prostě je tam pro to prohlížení fotek, pro to video, pro to stahování, pro ty kamery.
mám tu i odkaz na Google Play, kde ty aplikace jsou. Jako mně to přišlo jako zajímavé v okamžiku, kdy třeba, já nevím, máš z práce, najednou tě napadne, večer bych se na něco podíval, můžeš to na dálku jako takhle nastavit. Aha. Můžeš? Ne. A můžeš to udělat třeba tak, že já nevím, máš babičku někde, nebo maminku, nebo někoho a chceš tam dávat jí fotky, aby se podívala, tak ji prostě nastavíš na tabletu aplikaci, trvale ji přihlásíš, dáš jí účet a prostě jim vždycky nasdílíš jenom tu složku, kterou chceš a ona si prostě večer může prohlížet tvoje fotky, nemusíš jí to dávat jako fyzicky, že? A je to u tebe a je to rychlé docela. Mm-hmm. Takže jako myslím si, že nějaké využití asi se tam dá, nebo prostě sám se chceš kochat nějaké. A musíš mít jako, že od poskytovatele připojení jako veřejnou IP adresu, nebo to si nějak nemusíš. Je to tak, že vlastně oni sami mají jakýsi, nevím, EZ Connect, takže je tam možnost, kdyby se připojit, aniž bys měl pevnou IP adresu. Já teda doma jsem si to zkusil na pevnou IP adresu, přímo na, jako jsem si tam, mám doménu, tak přes doménu se tam připoju. Prostě do té aplikace do Androidu nabíšeš www, tvoje adresa prostě a jde to krásně. Co mně se hodně líbilo, bylo vlastně to zprovoznění tady tohohle, protože tam je nějaký prostě jednoduchý wizard, kde si právě proklikáš, jestli máš pevnou IP adresu, nemáš pevnou IP adresu, ale on tě provede a na konci prostě on i zdetekuje v síti, jestli existuje nějaké zařízení, já mám nějaký router, prostě Asus, něco starého, už aspoň 7 let, to má nějakou tu technologii UPnP nebo něco podobného, on to našel a ono prostě po mně to chtělo nějaké heslo, to k tomu routeru nastavil jsem a prostě ono celý ten router nastavilo, porty a všechny tyhle ty věci, které musíš jako ručně, protože oni zase není úplně málo, všechno to udělalo a prostě od toho okamžiku to běží úplně v pohodě. To je to, co používá to NSA? Jako asi jo. To máš ten jiný Google, že? No. Zkoušel jsem pak... Taky jsem zkoušel jsem... Musíš chodit ven, mo. Zkoušel jsem to prohnat nějakýma testami bezpečnosti, které vlastně porty to pustilo a pustilo to jenom opravdu ty, které jsou jakoby napsané v té dokumentaci. Další tam jsem nenašel, tak možná nějaký tajný. A teď možná, co vlastně si nejvíc zajímá, demo, jak to vlastně vypadá. To prostředí a jak se to vlastně... Jo, já zapomínám, že toto je mačkací. Tak. Tady se přihlásíme. Kdokoliv z vás si tohle to může, když si dáte tu adresu, tak se dostanete prostě na ten Synology, tam mají nějaké, já nevím, jak jim to běží, v čem, ale prostě je to ukázkové. Synology, nebo jaké je slovo? Synology. No tak tady mám Y, to mám na anglickou klávesnici. To bychom zjistili, jestli se nepřihlásíme. Něco? Dělá? Nedělá? Načítá. Ještě? Jo, tak. Už to načítá, no. Jako, i ta ukázka si nějak zdetekuje, že jsme Češi, tak to hodí česky. Prostě vypadá to velice, jako takhle, když to nainstalujete, tak to vypadá nějak takhle. Prostě. Jako Windows 98, to připomíná. Možná, nevím, prostě také klikací, je to fakt, podle mě dělaný ten software. Myslím si, že i ty další společnosti, ten QNAP, mají to podobné, jakože že to je prostě plus minus autobus, jako je to fakt dělané pro lidi, kteří nemají nějaké extra velké znalosti. Jo, funguje to tak, že vlastně, když si chci přidat nějaký balíček nebo prostě nějakou tu funkčnost, tak tady mám nějaké centrum balíčků, které když pustím, tak prostě standardně se to spustí na tom jejich... Jak se to takhle posunuje? A většina těch balíčků, které jsi zmiňoval, tak byly vlastně přímo od nich? Nebo jsou přímo od nich. Toto jsem vlastně přímo zmiňoval, jenom to, co se dostane přímo s tím. Takže je právě to odladěné, nachystané. Přesně tak. A de facto s těma balíčkama jsem si zatím vystačil. Zatím jsem ten nějaký komunitní balíček nějak moc extra nepotřeboval. Chtěl jsem si tam nahrát i ten Python, ale ten oni mají taky to jako přímo od nich. Je. Jo, a teď vlastně tady je vidět, že takhle to funguje, prostě tady máš, co máš nainstalované za balíčky, když se objeví nějaká aktualizace, prostě to takhle objeví se, dáš aktualizovat vše, prostě začne běžet proces za 10 minut, všechno zaktualizované, stejně tak i celý ten. A jak dlouho máš ten NAS? Asi půl roku. Půl roku? Mm-hmm. Ještě krátko na to, jestli jako víš, jak dlouho drží podporu nějak, protože taky mají někdy tendenci ty firmy to držet. Když jsem se o tom nějak pídil, tak vlastně bylo to tak, že oni vydávají tu, jak kdyby tu novou verzi tady tohle softwaru do té doby, dokud ten hardware to stíhá. A tak to tam psali, že zhruba 2 roky, pokud vím. Zhruba 2 roky je ta podpora toho, jako kdyby, ale pak je tam nějaká vždycky jako asi další možnost něčeho. Ale říkám, to uvidím až za ty 2 roky, protože zatím tam proběhlo asi 5 aktualizací, poslední byla s tou pěknou chybou v tom Heartbleed. Ano. Bylo to snad, jestli 3 dny potom, co se to profláklo. Tak, no, prostě, že to všechno líklo, tak to jasné. Prostě všichni opravili, tak jako
objeví se ti tam někde ikonka, prostě je nová aktualizace, klikneš, napíše to za 10 minut hotovo, prostě za 10 minut hotovo, asi tak. Jo, tady vlastně je vidět, jak mají to nějak rozdělené na ty aplikace a tady právě ty doporučené, to jsou ty, co jsem zmiňoval v tom, jak jsme se bavili. Mám pocit, že to ještě jde dolů. Takové na tom Macu je to pěkné. Jo, já tak Mac neznám, tak tady jsou vlastně ty jednotlivé ty aplikace. Prostě v okamžiku, když se chci na ní podívat, tak bych měl kliknout. Teď to chci aktualizovat. Jo, tato není v ukázkovém režimu k dispozici, vidíte, tak to mají pěkně udělané. Když jsem zmiňoval třeba to zálohování, tak tady prostě jsou možnosti, jak zálohovat. Tady jsou už balíčky předpřipravené pro nějaké služby. Ohledně multimedií, prostě je tady... Já nevím, jak to, jako takhle, tady asi na téhle té demonstrační nic nenainstaluju, ale myslím, že ještě... Hej, mě by zajímalo, co je obchodní činnost. Teď jsem to chtěl říct. Hej, prosím, někdo to vidí na... Tak moment. Jsem tam, obchodní činnost. To je ono, jo. Jo, Jim. Jo, to jsou obchodní ERP, to jsou ty ERP systémy, já jsem... Dva prstíky. Tak, no, WordPress. Já neznám z toho nic. WordPress znáš. Prestašov nějaké. Prestašov jsme to už probírali, když si jedno trošku. Jo, já to jako, že si na toho rozjedeš e-shop, jo? No, na tom si můžeš rozjet e-shop. Pokud ti to vystačí. Když na to přijde. Mol.cz. Já jsem se chvíli, že si zabýval svým úplně. To je zadrsné. Jo, třeba Moodle, že? Takový to je ten pro učili škol. Ty jo, to je hrozný software. Je to strašný, my jsme nějak konkurence s tomu. Ty jo, jsme lepší. No, přesně. Já nevím, tyhle ty věci jsem tam neinstaloval, jo? Zkusil jsem MediaWiki, tu znám, tak vím, co to asi zhruba od toho očekávat. Ale fajn, jakože to dávají do obchodní činnosti, to by si takové jako pěkné. Jo, no, tady má nějaký OS ticket, to jsou myslím nějaký ten, takovýma s chybíčkama, jak to mělo. Tak. Jo, když si vezmu tady zabezpečení, je tu jakési... Hej, a ten antivirus funguje tak, že jako kontroluje ty soubory, co do něho nahraješ? Měl by fungovat, no. V to chvíli se aktualizuje, tak doufám, že funguje nějak. A našel ti někdy něco? Zatím ne. Tak to je taky pěkné, že? Člověk nemá pochybnosti. Člověk nemá pochybnosti, že je to perfektní, když máš antivirový program, který v životě ti nic nenašel. Když nechodí na to ulož to, tak to ale je pravda, že ani... Když to ulož to stavu jenom filmy, že se blbě jako já moc toho nestahuji, upřímně řečeno, takže... Takže jako já nem, jako je pravda, že doma mám ten jak zdarma, ten mě to vypadlo. Avast. V práci máme Noda a prostě za posledních 4 roky jsem nechytil víra, nebo ani mi to nezahlásil, tak já nevím, buď nechodím tam, kde jsou, anebo, tichý režim. Nebo prostě to je tichý režim, on to někam splakuje, jo. Když vím, že si správně chytím už na firewallu. Říkám, to jako řeším, že doma to mám, tam na firewallu, no, je pravda, že tam by to asi mělo něco. Nevím, já to neřeším zase tak extra, protože já si důvěřuju, že nechodím tam, kde bych mohl něco takového chytnout a... Oni chodí za tebou, tady to nevíš. A nemačkám žádné maily s podivnou přílohou a podobně, takže to je jenom tak. Takže tady vlastně tohle je jak kdyby způsob, jak... Tady jsou ještě nějaké ty nástroje, to jsem právě chtěl ukázat. Tady máš nějaký ten Python, nějaký PHP, MyAdmin, někde by tam měl být tady SVN, ale nevím, proč tu není ten Git, doma se mě objevuje, nevím. On tam byl, myslím, že jo, byl tam. Byl tam už, můžu zkusit. Můžu zkusit. Jo, takže vlastně i tohle tam jde, i co si jakési další servery pro Logitech, nevím, co to přesně dělá, to jsem nikdy nepotřeboval, protože to zařízení vůbec nemá. Takže takhle funguje vlastně to přidávání balíčků, je to jednoduché, myslím, že to de facto každý zvládne bez problémů. A pak vlastně to jednotlivé ovládání je tady udělané tak, že tady klikne se na takovouhle plochu a teď tady je prostě kdyby něco jako ovládací panely, kde pak ty balíčky takhle. Mě to přijde, když takový operační systém v cloudu, chtěl si pouštět stavit. Jo, no to tak skoro je, jo. Je tam Tetris? Minecraft tam je, server, ale... Minecraft je nový Tetris, jako. Jo, třeba když se podíváme na tu Cloud Station, tak prostě zase si to klikneš, to ti pustí nějaké okýnko. Jo, tady prostě je, že můžeš, co všechno můžeš sdílet, nastavit oprávnění jednotlivým lidem. Jo. To možná nejde nastavit v té demo verzi, jo?
Jo, takže takhle funguje ten cloud. Teďka, když se třeba podíváme na to video station, což jako tady vlastně i ta možnost si to pouštět jak kdyby přímo, že v počítači, jak kdyby na webu, přes webový prohlížeč. Akorát samozřejmě musí být ten správný. Zkusíme pustit třeba tak, takhle se tam vypadá, prostě máš tam sbírku, máš tam popsané, to je vlastně to, co ukazoval Roman v tom, tady si klikneš, že si to pustíš, vlastně to pojede. Uvidíme, co Mac na to. Já to jsem to pak neslušil. To není Mac, to je sítí. Slabá síť. Slabá síť. No jo, co jste? No jo, to je. Jo, a vlastně se to trošku trhá, ale jako můžu říct, že když jsem to zkoušel doma nebo i aby si zjistil, jestli to funguje, tak prostě není problém. Prostě takhle můžeš někomu nasdílet video nějaké, dají zrovna nějaké demo něčeho. A proč tam je prosím ti ten Xbox, jsem Xbox? Xbox? To jsme, já jsem si... V tom video tam byla nějaká... Joha! Tyjo, to fakt nevím, ale předpokládám, že asi z Xboxu by se na to dostal, přes nějaké dodolnové nebo něco takového. Jo, takže vlastně tady vlastně jde procházet ta sbírka těch filmů a... Hej, napiš tam Steam. Tak já mu vzal. Jako kde? Do toho klíčové slova, napiš Steam. Jako a to jsou teď tomhle videa. To je videa. Balíčka. Balíček video prostě. Jo, ty myslíš jako jestli, jak kdyby existuje balíček pro... No, jako má to nějaké herní ještě možnosti, asi ne, že? A já bych řekl, že moc ne, jako. Protože jediné, co jsem tam viděl, to byl ten Minecraft a to bylo jako neoficiální balíček. To jsem teda neskoušel, já taky to nehraju. A to byl asi jenom server, ne? Ano, server, Minecraft server, to není klient, jako klienta. To můžeš si server rozjet. Ty máš grafické čipy. To prostě to jenom... A jsou to ty HTML5, přece ty... Ten jeden na tom, Lukáši, taková ta Ouya, to je HTML5, nebo ne? No, oni mají... To je myslím nějaký Android, ale hry jsou typicky jako HTML5, třeba se vím na to. Ale to je myslím Androidové řízení. Já jsem právě ještě zapomněl, to jsem chtěl ukázat, že vlastně když se podíváš na ty hardwareové, co to vlastně je zač vlastně ta mašinka, jo, tak vlastně je to nějaké, já nevím, Marvel Armada XP 2 jádra na GHz 512 paměti. Jo, no, jako třeba, je to něco takového. Tak pro srovnání třeba to Raspberry, jako zase tím nedá srovnat, ale třeba tam je taky, myslím, 512 MB RAMky, jde to na 700 MHz nějaký ten ARM, tak jako pro srovnání. Jo, tady třeba máš dva porty USB 3, jeden port USB 2, je tam nějaký čudlík, že když to tam strčíš, tak ti to skopíruje. Vlastně tady jsou ty formáty, které zvládá externí systémy souborů. Váží to teda něco přes kilo, bez disku. Tady máme i tu spotřebu. 9,12,22, ale to je myslím měřené v okamžiku, když jsou dva disky. Takže máš jeden disk, tak tam... A myslím, že reálná spotřeba, co byla v testech, byla nižší o něco. Protože nevím z jakého důvodu, myslím, že oni používají nějakou vyšší sadu. Hej, a oni, já jsem se když si potom taky pítil, oni mají to nějak číslované, že ty řada teď 200, znamená, že tam můžeš připojit dva disky dovnitř a ta řada 100 jenom jede. Ne? Jo, je to tak, no. A můžeš ty dva disky zapojit jakože dohromady, nebo že jsou to vždycky raidy, které se jenom... Ne, můžeš si vybrat jakoukoliv variantu toho, že jsou to dva samostatné disky dohromady, třeba dva, tři, které mají 6 tera, nebo je to raid. A ty jsi to pořizoval s tím výhledem, že tam ten druhý někdy dáš? Jakože? Já jsem nad tím dlouho přemýšlel a jako jsi četl nějaké ty recenze a ve výsledku jsem došel k tomu, že je to pro mě asi zbytečné, jako pro mě, jako pro domácnost. Ty dva disky. Protože jako ta bezpečnost, stejně jako tam získáš jakousi bezpečnost v tom, že když odejde jeden, tak ti to nahradí ten druhý. Jenomže, jak jsem se dočetl ve forech, většinou to dopadne tak, že ty dva disky koupíš ve stejný okamžik, tak plus minus ti odejdou, jakože to bývá tak pravidlem, jako takové to. Takže teoreticky by ti stačil i ten ta stovková rada, ne? Jo, určitě. Tak koupi dva odlišné hard disky. No, můžeš samozřejmě. Jako, já jsem to zatím vyhodnotil, že to zatím nepotřebuju, ukládám si ty důležité věci na externí disk, takže jak kdyby nepoužívám to v tom raidu, jo. Ale jako není problém, tam prostě strčíš druhý disk, on se tam co si prostě zaklikne. Já nevím, jestli to má přímo vychytané, ale vím, že tady ty na servery moc si nerozumí s těma green diskama, které parkují hlavičky, že většinou je to u parku jak smrti.
Ona, že už se to jako dá někde nastavit tam, že už to mají pustit, nebo že už to někde ledě. Doporučovali přímo ty Western Digital, ty green varianta jo. Nějaká. Mhm. Tak jo, já vím, že 4 roky zpátky jsem se to zajímal, akorát, že ty odcházely na běžící svásy. Tady v to těchto nás zařízení. Myslím, doporučili nějaké jako red disky, co jsou kamarádna právě, že... No nebo něco, nebo green, red disky, ano, nějaké takové, oni mají malou spotřebu a jsou přímo určené pro ty. Tady to je nějaký ten, já nevím, vyzná se v tom někdo, tady tohle, toto číslilko, co to je za disk? No to je jasně, tak to vidím na připomínku, že to je to. No ještě právě, já. Jak se to koupí? Command, ne. To je red, to je red. Můžeš jako vyhledat, ne, Google, ne, ne, ne. A to je jakože doporučený disk? Já nevím, to píšou to, že to používali, tak jako můžeme se podívat, co to je zač. No, kdyby jsem to říkal. Tak bych jsem to říkal. Kaviar Green, hele, tam je. Mhm. Bych se možná dala ta náska zpustit přímo v tom disku, ne? Na každý plát jedna. Tak jako dá se to takhle používat. No, tam čisto vlastně pomalší, že tam musí být nějaký rychlý, že? Tak záleží na tom, jako zase čím rychlejší disk, tím rychlejší ty data dostaneš a když máš gigabitovou síť, tak si myslím, že jako čím rychlejší, tím lepší. Tak otázka mám, že do česky to je na zalohování a tak, takže... To záleží na tom, co chceš no používat, jo? V okamžiku, kdy to zase používáš, že třeba... já to třeba i používám tak, že z toho mám vlastně připojený satelit k tomuhle zařízení a v okamžiku, kdy si chci nahrát nějaký pořad, tak to prostě nahrává přímo na to zařízení. V okamžiku, kdy to přestane nahrávat, můžu si to prohlédnout na jakémkoliv jiném, prostě v televizi nebo někde. Takže dá se to použít i takhle v té síti. Co? Jo. Však nahrávat z televizní pořady jako... To se nejde nikdy přehrávat. To easy internet, to mě zajímalo. To je právě ta možnost, že nepotřebuješ tu... Jo, vlastně já to říkal, jo. Tu nepotřebuješ tu možnost IP adresu a je to přes nějaký jejich server, se to nějakým způsobem nastavuje. To jsem teda nepotřeboval, takže... Ale čekal se taky prohlížeči? No. Já taky. Jak by to mělo smysl, ale myslím si, že když už tam je to všechno, tak... Tak jo, tady vlastně. Tak jdu sladku. Je trapné tam mít všechno a jedna jediná věc, která tam chybí, aby tam chyběla. Jo, vidíš, tady pak dostaneš nějakou takovou adresu, přesto se to chytne a prostě pokud nemáš vlastně... Nějaká proxy, no. To je takový ten DIN, DNS, nebo jak byla ta služba. Jo, když se ještě podíváme, co tady ještě je, tak se můžeme podívat, jak vypadá. Pan Sponka chybí. Pan Sponka chybí? Ani Vlka. Těžce. Co jako... Mimochodem, když si dostal Word na iOS, nevím, jestli no, se všimli. Tak nesmutní, ještě. Všimce ještě tam někde být. Malmé, dobře. Tak prostě takovýmhle způsobem zadáš tam adresu. To je ta download station, aha. To je ta download station, kde umožňuje vlastně vybrat si blablabla. Něco, zadáš, začne se stahovat, můžeš si tu nasázet frontu, podívat se, co je, kde je. To je parádní. Jo, jako je to vlastně všechno dostupné přes tu síť, nebo přes ty aplikace, úplně to samé. Pak ještě jsem chtěl ukázat tu audio station, jak mi se říkali, podíváme se na ty rádia, tak viděl jsem tam právě tohleto, že internetové rádio, jo a tady moje oblíbené, co já vím, vytvořit. Všetko to ještě funguje. No, tam prostě zadáš Urlo. A on to potom se vždycky potom jenom streamuje, nebo on má nějaký audio výstup tam nás? Ne, nemá. No má USBčko, nevím, jestli když by se do něho strčilo něco, jestli by to fungovalo, možná jo. Takhle své repráky na USBčko. A předpokládám, že i tady jakýsi... To si to myslím, že to má reverbat na to. Ani server, něco to umí, nějaké nastavení k tomu, kde... Tohle jsem neskoušel teda. Převodníku. No prostě je tady možnosti jakýsi, co se dá nastavit. Hej, a je tam třeba terminál. Pohoď, kde jsem byl slavit to systém. Mám pocit, že jsem to tam... USB tam bylo. Díky. Tak to můžu. Musíme, já jsem to tam někde viděl. Když jsem mohl dělat. Vidím to tu. Já mám pocit, že se tam dá dostat do nějakého, prostě někde, kde se dostaneš do toho Linuxu a něco tam jako prostě špárat. Ale nevím, jestli to bude tady přímo, nebo to bylo v těch balíčcích takových těch navíc, jako abys to trošilinku... Protože pro normálního člověka si to... Jo, dá se na tom mají zase záčknout a tak si tam. To takové nabilo. Proto musíte aktualizovat to OpenSSL, ne?
Já jsem to ani neskoušel zatím, přiznám se, zatím jsem to nepotřeboval. Ale co jsem chtěl ještě ukázat, byla ta... Vy to nešlo, terminále? No, nepustíš to, normálně jako normální člověk. Jsem to chtěl, kde tu fotostation, nebo takhle to uděláme, já to tam někde možná. Ty fotky, jak fungujou, nebo jak vypadají. Já mu kaže, byla dovolená, co? Co? Ukaže, byla dovolená, se fotky. Jo, takhle vypadá nějak ta aplikace. Co oni tam dodávají, může si tam možná vytvořit jakýsi blog a fotky si setřídit a blablá, umí to rozpoznávat tváře a jakési takové věci. Takže když pošleš ten odkaz, tak tohle tato tam vidí, jo? Takhle, buďte teď je, dáš, kdyby, teďka jsem mé přihlášení, takže když se objeví, přihláste se, ona zadá jiné heslo, dostane se na prostě galerii a takhle si může klikat, jo. A nebo myslím, že tam jde, jak kdyby, sdílet? Ano, tady sdílet, jo. Sdílet odkaz a teď se ti to objeví, jo. Prostě nějaký ten, jo, buď na Facebooku, nebo ji pošleš tady tenhle ten velký... To ztrácí jako smysl, nádej teda zlíží z Facebooku. Docela jo, no. Jo, když chceš jít z Facebooku, ať si to zlíží, jako. I když možná... Nevím, to je nějak... transportní, že jo, jako nějak to předáš tu adresu. Přesně, ty předáš jenom tu adresu, takže vlastně, já nevím, jestli jsem to dobře pochopil, nedávno jsem četl nějaký článek ohledně práv na tom Facebooku, že vlastně ty fotku, kterou tam dáš, získává Facebook, kdyby možnost používat. Tady dáš jenom odkaz na svoje uložiště, tak vlastně Facebooku nedal tu fotku. Jo. Takže možná jako, že pak se neobjevíš v nějaké reklamě na buví co. Ale víš, jak když dáš odkaz do Facebooku, tak on ti hnedka prosnifuje, jako, kam to odkazuje a hnedka ti nabízí prostě fotky, které na té stránce najde. Jako to, možná to zase jako na to šahá. Je otázka, jestli se tady dostane, nevím, jo. Ale takhle to je možné, jo. Tady to, zase můžeš si to sdílet. Tady to můžeme zvětšit. Má dobrý foťák. Teda ocení, jako když vidí, že to je prostě ISO, prostě... Já jsem přemýšlel, jak se to tady skrývá. Má dobrý foťák, no. Tady tahle ta mrcha. To s těma šipičkama nevím, to nezostává. To je to křížek, to fullscale. Jo, tak takhle se můžeš dívat. A jako když si vezmeš, tak běhá to... Jako doma jsem to zkoušel na, já nevím, kolik tam mám, asi 1000 fotek a prostě fakt to běhá. Ono to funguje tak, že on na začátku si to nějak naskenuje, nějak to zauskládá, zoptimalizuje, udělá si náhledy. A pak to prostě hrne jedno za druhým. Jo, takže takhle vypadá nějak. Ale samozřejmě musíš mít jako dobrý upload, že jo? Jasně, jasně. Je odvislé od toho, jak máš rychlou síť a na čem to máš pověšené. I když dneska ve větších městech už to je v pohodě, nevím, jak na vesnicích. Myslíš, jako máme si problém? Špatné. Zapnu. 3G. Hoši, 3G. A včeru k vám se to taky zapnu. Dá se to tady samozřejmě takováhle pitlovinky jako prostě udělat s tím. Prostě dobrá, no. Facebook. Je to tak, to nějak nazdílet s těma, ať to pošleš přímo do labu a bylo by to úplně ideální. Jako je to taková prostě, jako myslím, že... Tam nějaký plugin na to, no. Je to... Už to přes Wi-Fi z té zrcadlovky stavovat, to už taky jde. Ještě můžu ukázat, ne. Že vlastně jak si můžeš vytvořit jakýsi tady k tomu blog a prostě můžeš tam popisovat ty fotečky a prostě udělat si vlastně jakousi takovou, nevím, takovou takovinu. Možná to stačí třeba někomu, kdo má nějaké jednoduché portfolio, chce se tím pochlubit kamarádům, foťákům, tak jim to takhle nazdílí, oni se podívají. Asi to není něco, co by musel, jako jak bys chtěl úplně, aby ti tam chodilo 1000 lidí, že to by ti zahltili ten server, ale to nějaké rodinné účely nebo menší skupina lidí, která se na to dívá, to si myslím, že to je docela v pohodě. Jo, tak to, takhle vypadá ta aplikace. Klikat musím na tu svoji prezentaci, že? Jsem moc klikal tady. A tak minule, jak se probíral Redis, tak to nám cash, tak jestli to nepluguje na nám cash nebo Redis, to bude, to bys dělal. Jako, mám to půl roku, jsem tím spokojený, co jsem od toho očekával, to umí, no kdy i víc pomalu jsem zjistil, že věcí, jako, líbí se mi, že právě to pravidelné aktualizace, já něco měsíc, dva měsíce, prostě zhruba tak se tam objeví nějaká aktualizace zase s nějakým vylepšením. Opravdu jednoduchá zpráva, to jste mohli vidět, prostě to je klikací nastavení. Sice některé ty nastavení člověk, musel jsem se pohledat, protože už jsem si ty síťové věci moc nepamatoval, tak, ale jako je k tomu krásná, nebo hodně podrobná dokumentace v češtině, s návodama, ze vším všudy, celé to prostředí je v češtině, myslím si, že i pro člověka, který není nějaký hardwareář nebo něco, prostě je to zařízení, které opravdu zapneš. Strčíš do toho disk, zapneš, nainstaluješ, nastavíš pár věcí a prostě ani o tom nemusíš vědět, běží to tam prostě minimálně 3 měsíce, jsem prostě to ve skřínce schované. A hřeje se to nějak? Moc se to nehřeje,
jako učí to trošičku, když jsi u toho, tak tohle učí víc. Tohle učí o hodně víc, jo. Ale jakože úplně, když jsem to měl v obýváku, kde je ticho, tak to bylo trošku slyšet, tak jsem to dal přiběhu. Do skřínky. Pak když usne, tak nic. Ale když jsem to dal do skřínky, prostě... To je hodná i ty hardisky, ty jdu docela slyšet. No, jako je to docela, jako teď to vůbec nevnímám, že to někde mám, jako jsem bytě, takže nemůžu to strčit úplně, do mě bych to prostě strčil do nějaké, někde úplně bokem, prostě stačí ti jenom ethernetový konektor a hotovo, že? Říkám, jako líbí se mi to, zatím jsem s tím spokojený a myslím si, že jako je to zařízení, které má co nabídnout. Jako. A tady jsem vypsal všechny možné odkazy, co mě napadlo k tomu. Takže když pak bude ta prezentace někde, buď tady, nebo já nevím, jak to Michal nasdílí, tak se můžete podívat, kde jsem čerpal informace a aby jsme ukázali si, jak to opravdu vypadá, tak mám tady videjko s tím konkrétním místem. My to nechcem rozpakovat, my chceme se podívat, jak vypadá ta krabička. Jo, takže vypadá to asi takhle, takováhle krabička, kde fakt to na velikost dvou disků, nic víc, zezadu nějaký větráček, zepředu, zezadu myslím je taky dva USBčka, zepředu jedno USBčko, to je všechno, jako, tam vlastně nemáš co dělat. To není prostě co pokazit skoro, tam je prostě tlačítko na vypnutí a tlačítko na nějaké kopírování z USBčka do toho NASu. Tak, takhle to vypadá. Kdyby tam byl připojen disk přes USBčko, tak je schopný se stát součástí toho ano. NASu? Jo. Tak mám vlastně hozený ten externí disk, takže je vidět normálně. A my to je opačně, jako když vezmu externí disk, a tak vlastně musím dostat všechno, co mám do NASu. Takže bych tam měl fotky třeba. Tak jo, tady máš normálně, to jsem ještě neukázal. Ono, mezi náma tady jako by se o tom dalo povykládat fakt hodně, jo, protože to má spoustu jakýchsi nastavení a můžete tam přistupovat přes Sambu, přes FTPko, FTPS, prostě všechny možné ty teď nějaké Macovské věci, teď něco z Windowsu. Tady třeba je ukázaná ta, když to ukážu, tady jsou vlastně ty složky, ty které jsou sdílené mezi těma zařízeníma, tady něco má Frank, má to prázdné, admin, to má taky prázdné, tak to tam toho moc nemá. Hledám něco, jo, ve foto by mohlo být něco, že? Jo, a tady máš vlastně ty alba, které zpřístupňuje ta aplikace fotografická, tak vlastně tady jsou prostě normálně ty fotky jako souborově, prostě... Jde to pravé tlačítko myší? No, to je tlačítko. Aha, vytlačit. Druhé dva prstíky. Dva prstíky. Že to nic nedělá na nabídka. Právě. Tam by měla vyskočit normálně nabídka. Mají to pokažené, to demo mají pokažené. To demo mají pokažené, já teda doma klikám a mám to tam. Ale prostě tady s tímhle se dá pracovat jako s normálním souborovým systémem, takže když pak tam máš třeba ten externí disk, jak jsi říkal, nějaký připojený, on se ti tady objeví prostě v té nabídce, ty dáš skopírovat, kam do které složky prostě jede, to kopíruje to, takže ty to můžeš ovládat dál, na dálku. Zkoušel se na foťák takhle připojit napřímo? Na foťák jsem neskoušel, to nevím, to jsem neskoušel, možná by to... To by asi mělo jít v pohodě. Zkouším, mělo by to jít, protože to se tváří jako USB zařízení. USB 2, USB 3? Obě dvě tam jsou. Jsou tam obě dvě USB. Ne, jak myslím, ne, kolik jich tam je, ale jestli to je USB 3. Jo, to je jako takhle, jo? Jeden USB 3. Ne, dva USB 3 u tohohle a jeden USB 2. Včera mě zase. Přesně tak. Takže pokud to má docela jako ten disk externí nebo to, co se tam připojí rychle, tak a on běží to na USB 3, tak to je fakt škrabot, jako to běží fakt pěkně. Tady jsou různé prostě možnosti nastavení. Já ani jsem neproklikal si ještě všechny ty volby, jako tam toho fakt je hodně. Když si pak vezmete tady ještě ty další věci, které tu jsou, tak prostě to prostě je nekonečné množství něčeho nastavování a všeho možného. Takže já jsem si jenom nastavil to, co jsem opravdu potřeboval, a zbytek jsem zatím jako nechal tak, protože jako nějaký CMS, já vím, co to tady je, co tady všechno, tady třeba když se podívám na ten backup, jo, tak vlastně většina těch obrazovek je hodně jednoduchá, to znamená prostě je tam nějaký přehled, je tam nějaké, kdy zálohovat, prostě máš nějaký čudlík zálohovat teď a prostě tam, kde to máš nastavené, tam se ti nasype záloha, pokud samozřejmě to máš dostupné, jo, takže to jako celá ta zpráva je hodně jednoduchá. Je ten QNAS? QNAP. Je to hodně, nebo je to podobné? Nebo je to hodně podobné. No, jako my to používáme ve firmním prostředí a tam máš, myslím, bych řekl přesně opačné, jakoby mě třeba vadí, že se to chce každou chvíli aktualizovat, protože to typicky jako nechceš, ty musíš
projít, jako, co se změnilo, jestli ti ta aktualizace zůstane fungovat. A co je problém z toho, nejsi schopný na to koupit nějakou jakoby, next business day podporu nebo něco za tady ty jakoby, nasky, jakoby low level, prostě kvěna ti to neprodá. No, že bys chtěl, aby, jako když se k těm datům nemůžeš dostat, jako přijel nějaký plán, ty data z toho vydolovat, to nejsi schopný koupit. Takže, a nevím, jak to je na tom šifrování a bezpečnosti. Tak říkám, nevíte, v jakém file systému se tam ty data zapisují. A to jestli je to normálně, jak si to říká, tak to se dá vytáhnout, když si to člověk napíchne. No my to máme, vytažené přes ten iSCSI. Tak ale tam byly, tam někde byly podporované systémy. Ale to bude nějaký Linuxový formát, aby to bylo vzpomené. Upravený, vylepšený na tím webové rozhraní. Jakoby mi to bylo všechno zrcadlené, tak doufám, že se k tomu nikdy nepíše. My na tom nemáme kritické data. A vy to sdílíte? Už jakoby na jiných, pak to je jenom na zálohy. To jako to vzkazí, máte nazdílen jako uživatel kam nebo někdo na počítač, nebo jako kdyby ten disk využíváte k čemu, ten, který je nazdílený? No, teďka se nezpomínají zálohy, ale jako by nějakou chvíli na nich vyjde data reálné. Já jsem chtěl tady ukázat vlastně, kolik těch jakýchsi věcí existuje. Oni mají, pokud vím, jednotný software, ten, co máme tady, nebo co jsme se dívali, akorát některý z těch nasů má třeba nějaký balíček navíc nebo míň, jo. Je tam jakási rozdílnost, není velká, ale je z důvody, co jsem se díval, jsou i různé použité jaký procesory, protože jsou tam od Atomu po nějaké ty armové různé varianty, takže některé umí, třeba tady ten DS214 Play, ten je atomový, má trochu větší spotřebu, ale zase umí online překodovat video do 1080p, prostě zase je to pro někoho, kdo chce spíš z video z toho tahat, jo, má to něco jiného a je to nad Atomem, zase má trošku jiné balíčky. A tady vlastně jsou ty varianty pro různé velikosti. Jo, a kdybych to kupoval znovu, šel bys si do té stovkové rady? Kdybych šel znovu, zatím... Chápeš, jako je tam jenom rozdíl mezi tou dvoustovkou a stovkou možností připojení počtu disků. To není jediný rozdíl. Nechceš mít to zrcadlování. Ne. Já bych to chtěl mít jako domácí jako media server, tam je mi to fakt jedno, jakože. A spíš bych chtěl ušetřit prostě za to, nechtěl bych platit za něco, co prostě nevyužiju, a jestli ty si říkal, že třeba ti dává větší smysl to externě zálohovat, tak tím tuplem. Ono je to pak rozdíl ještě v tom, že samozřejmě ten jednodiskový většinou má pomalejší procesor, takže je otázka, jestli ti stačí ten pomalejší procesor s tou mý pamětí. Já teď nevím přesně, ale můžeme se podívat, že vlastně tady to bylo, že když si vezmeš ty jednodiskové, jsou to 100 něco, že když si vezmu třeba to 113, no 112, podíváme se na technické. Jo, tak tady je jednojádrový nějaký 128 mega paměti, jo, že vlastně pak řešíš ještě to, že... Ale počkej, ty si vybral 112 a ty máš sám 214, ne? No. Tak podíváme se na 114, ne? Jo, jestli takový je už. Počkej, to bylo, kde to bylo? Jo, tady 114 vidím dole. Toto? Jo, sorry, já jsem se... Oni totiž ty řady postupně doplňujou. Tady no, je to jedna, je taková, jakoby, mě to přijde jako doplněk, ne, k tomu, jakož to je prostě ono, ale jo. Prostě z jedno šechtovým. Jo, máš tady akorát místo dvou jader, jedno jádro, jo. Máš tady paměti zhruba stejně. Jaký je tam se nový rozdíl? Můžeme se podívat. Alza? Co je? Molekulárově, to je to. Eureka, ne. CS 114? Ne. Tam mám čísla přímo. Tak to stojí 4000, no, řekněme 4 něco. Jako já, když jsem to kupoval, ta 114 ještě neexistovala, takže jo, ten je 6000. Je to rozdíl. Je to 2000 a něco, 2500 rozdíl. A to je bez disku? Bez disku, tam samozřejmě disk se do toho, nebo samozřejmě, disk se do toho nepočítá.
Ale zase říkám, to záleží na tom, co od toho čeká, protože si můžeš koupit třeba tady tenhle ten Western Digital Mindcloud, to jsem se teďka nedávno díval, kde je to za 3000 i s diskem, jo, s 3TB. Sice nemá tolik funkčností, nemá tak vymakaný software, nemá x věcí, ale prostě nějak tam ukládá data můžeš, nějak to sdílí třeba do telky, třeba to bude fungovat. Jo, jako... Za to má hidden partition, které se nedá zbavit. Třeba, to nevím. No, to má. Ne, ty Western Digital tady tohle to mývají. Jaká je velká? Přímo ten disk? Přímo ten disk má partition, která nejde odstranit vůbec. Jakoby on tam je nějaký embedded controller vevnitř a oni na to mají ten nějaký ten zálohovací synchronizační software a prostě nedá se to zbavit nijak. Že si koupíš 3 tera a máš třeba... Jo, to nejde, jako, že bys tam měl nějak strašně méně, já nevím, to zabírá, dejme tomu třeba 20 giga, nebo to jsem přehnal, možná 2 giga, ale je tam prostě kus něčího kódu, který nevíš prostě co dělá, nebo co to je. No, je dobré video někde, nespomenu si ten název, které pojednává o SD kartách. Nějací borci to procházeli. Já jsem to říkal, možná než jsi přišel, jsem tady o tom mluvil, že ty mikrokontrole nebo že ty firmwary ve vnitřních SD kartách jsou jako náchylné na to, že by člověk jako je mohl zneužít. No. Oni teda jako se vloženě o to snažili. A právě... Třeba dvouhodinové video, možná? Tak to je ono. No, to je dlouhé docela dost, no. To řešili, protože jsme řešili nějaké problémy právě na těch kartách. Jo, a já nevím, jestli to možná třeba přes tebe jsem na to nepřišel nějak. Já jsem to asi nevím, člověče. Ale viděli jsme určitě... Třeba Martin Farník, víš, a já jsem ještě nevěděl. To možná jako... Třeba můj spolužák, Martin Farník. No, vidíš to. Sýry malinky. To máš nějaký... Sýry malinky. 256 MHz, 800 MHz, stojí to nějaké 3000. Jo. Jo, že třeba jsou, oni mají nějakou takovou za 3500 nějakou variantu, která je, tak bych řekl, mezi tím úplně a toho, že to je, protože... A já jsem se na to už jednou díval a myslím, že by tam zase odrazovali typ spotřeby, že tam zase ještě bývalo... 62? Ne, tady máš 359 nebo 19. Tam se to ještě hodně lišilo, že ještě mezi těma řadama, myslím, byly rozdíly právě v té spotřebě podle toho, jaký procesor tam byl. Přesně tak, no. Vím, že ty atomové procesory jsou trošku žravější než ty armové, takže, ale zase mají nějakou funkčnost navíc, větší výkon a větší funkčnost. Ještě co mám se serverem, třeba ten náš 92, to běží pořád. Stejně k rozdělení má 8 plný výkon. Víte, když to nás, že klasický server velký, nějakým raidem. Jo, tady jsem ještě chtěl ukázat, tady ještě nějaký ovládací panel, kde se dají nastavit nějaké ty věci ohledně sítě a ohledně toho disku, takže se můžeme podívat na ten souborový systém. A tady máš vlastně to nastavení, tady máš Windows, Mac, jo, prostě zase něco, tady já ani nevím, co to všechno je. Tady můžeš nastavit FTPčko, tady můžeš ten protokol WebDAV, myslím, že z webu můžeš přistupovat k souboru. Takže tady pošleš tu babičku, ono se tady nějak nakliká, no. Prostě... Tady si můžeš nastavit, Takže dáme si třikrát tohle. Můžeš si tu nastavit i šifrování těch složek. Problém nastane v okamžiku, když to zálohuješ, tak ono se to jako zálohuje nějak šifrováně, takže ani na té záloze to nepřečteš, přečteš to jenom v tom zařízení a ještě musíš mít uložený ten certifikát a když ti to celé všechno odejde, tak to už nepřečteš taky nikdy, že? Tak je to bezpečné. Tak je to pak úplně bezpečné. Vlastně. A tady máš vlastně, možnost definovat jednotlivé uživatele, prostě každému uživateli můžeš nastavit omezení rychlosti, kvóty, oprávnění, prostě zařadit ho do skupin. Prostě můžeš si s tím hrát. A to je možná dobré, no. Mně si můžeš prostě říct, co chceš, aby to jak kdyby běželo. A bys zkoušel to porovnat, jako kdyby si pronajal u Amazonu prostě. A nad tím jsem taky přemýšlel, jako jestli... Amazon je drahý, jochu. No, jakoby, já jsem to říkal, jako nějaký cloud, ale že bys pronajal prostě mini servery. To záleží na to, co chceš použít. Je. Jako třeba pokud tam máš data, která podle mě chceš sdílet v té intranetové síti, tak je lepší asi tohleto. Jako třeba řekněme, máš tam nějaké... No ne, já jsem předpokládal, jako, že to chceš jako domácí, takhle ti to budeš hrát jako vždycky. No ale tak si vem, že třeba měsíční provoz nějakého úplně nejlevnějšího virtuálu kolik? 200 měsíčně? No, já mám u Vedosu nějaké VPSku nejmenší a to vychází to na 130 Kč měsíčně. A je tam 10 giga, no tak jako, jestli to někomu stačí. Mně to třeba stačilo, já jsem na to měl ten OnCloud server a to fungovalo pěkně. A proč jsi se toho zbavil? No, já jsem se toho zbavil, protože jsem chtěl, že jsem neuměl nastavit na tom VPSku šifrování.
Takže jsem si říkal, aha, teď už vím, jak to funguje, tak jsem jako zahodil to VPSko a pak už jsem se nedostal k tomu, abych to tam všechno nastavil. Já jsem chtěl to VPSko samotné, šifrované, už úplně od bootu. Víš, jakoby, když budeš mít restart, tak... Myslím, že to je odvislé od toho, na co to chceš. Jako, jestli chceš ukládat jenom dokumenty, tak ti stačí ten SkyDrive nebo něco, tam si máš 5 giga, že? Než to zaplníš nějakým vodama. To rozumím tomu, že jim to nechceš dát ty data, jo? Ale že si rozjedeš tak, když to ukáže jakoby Sun, OneDrive, jo, ale... to stojí 130 kače. Já to beru tak, že já třeba tam mám fotky a já fotek mám už doma asi 40 giga. Jo, tak to už by mě nestačil ten 10-gigový. Oni mají 10-gigový, jakoby to VPSku má 10-gigové místo připojené a pak ještě k tomu teď měli zadarmo, a vypadá to, že zadarmo navždy, k tomu VPSku ještě další 10 giga přes síťový protokol nějaký. No a třeba Google Drive nebo něco tam připojí, že máš to? Ne, to máš jakoby unik, ale máš prostě nevím, AirSync a nevím, asi tři další protokoly. Ne, já jsem jenom chtěl, jako, že ty data stejně podložíš někde jako. Ne, a právě, že já jsem právě přemýšlel nad tím, že bych si jakoby rozšířil o těch 10 giga to připojení, jakoby ten, protože v Linuxu máš LVM a všelijaké tyhle ty technologie, kdy vlastně se ti jakoby disky jeví jako jeden, to asi bude podobné, jak to zkazí nebo nějaké takové rozhraní. A takže jsem si říkal, no dobré, tak jako já když to budu jako šifrovat na tom VPSku samotném a jenom přes síť tam připojím nějaký další disk, tak veškeré věci, které na něj budou šifrované. Jako to asi závisí, na co to chce, jako jak jsem říkal na začátku, tam si můžeš říct, jestli chceš to doma, nechceš doma, když nechceš doma, můžeš jít do cloudu, chceš to doma, budeš to používat třeba na to, že si tam dáš nějaké filmy nebo něco, nebo si to, já to třeba mám jako nahrávání vlastně z televize, což v pohodě normálně bych to musel mít zase na nějakém disku. Je to prostě univerzální zařízení, které můžeš, ale nemusíš využít, že? To je jako to asi vždycky. Když se s tím nechceš člověk otravovat, tak asi je to fajn. No, je to hračka, mám to doma. Asi tak ve výsledku. Jako já než bych na tom VPSku nastavil všechny tyhle věci, tak to by bylo rok 2700. Jako je příjemné, že to opravdu nainstaluješ, to běží, jo? To máš mi balíček pro, já nevím, video a prostě běží, jo? Nastavíš tam tři věci a běží. Asi tak. Asi jako na Linuxu. Asi jak na Linuxu. Máte někdo zkušenosti s archivováním nějakých osobních dokumentů? Čím jste mu to věřil? Máš něco v papírové podobě, tam je to fakt bezpečné, pokud já tě nevykradnu, ale prostě... Tak víš co, po tom, co Snowden řekl, co se všechno děje, čemu ještě dneska jako můžeš věřit velice, že? Tak relativně. Můžeš si vymyslet svůj šifrovací algoritmu. No, jako to můžeš. Dělat si doma nějaký generátor náhodných čísel. No. Ale víš co, jako ve chvíli, když používáš něco takového, jak já mám třeba ten Western Digital, tak vím, že tam je nějaká partičná na tom disku, která se vůbec nedá odstranit. A to ještě pravděpodobně ten samotný disk jako má vevnitř nějakou embedded verzi Linuxu, která se stará jenom o ten low level. Víš, jako přístup o ty věci o samotného toho zařízení, takže... Víš, že ti klíčenky USB ti mrší soubory, že? A nahraješ něco, vypadne něco jiného. To je otázka, čemu člověk se věří. A pak ještě existuje, už já nevím, jestli jste o tom měli vyčetli nebo slyšeli, ale když si na Google najdete Silicon Poisoning, se to jmenuje, a to jsou backdoory úplně na hardwareové úrovni, jakože to ani nemáš, prostě pod elektronovým mikroskopem to těžko odhalí, že si se tam něco takové. Takže já bych řekl, že... Že je to úplně jedno. Pro vytiskní a schovuješ z skříně. No. Jako spíš bych řekl, že můžeš to zabezpečit proti takovým obyčejným lidem, no aby se ti nepodívali na to. Jako minimálná ochrana, tak jako jim. Jo, že třeba to zašifruješ něčím nebo máš to někde, ale proti těm jak kdyby nadnárodním nebo národním nějakým hlídačům, tak nemáš šanci. Tak jsem to skáču, bych chtěl zjistil. Máš pořád tu zástrčku, může být dáno. No, jasně. Jako... Nejbezpečnější internet, přesekneš kabel, že? No. No, ale víš co, zase jako ty papíry, když bude, nevím bože, u tebe hořet, tak mít je někde takové ty... potí z toho vrchu ještě. Jo, vlastně, musíš otáčet, rozhodní pravidlo, jako. Nebojíš v budově, že? No, ale jako... To je kopírka, ne? Kopírky si totiž někdy archivují. Jo, tam přece jsou ty značky, že? Jo, to je nějaké... Zadá jenom číslo.
Ne, tam byly nějaké. Tam ti přidá něco. Nějaké barevné paterny, ne? No, prostě jako tam je číslo, na kterém stojí, to nakopíroval. No. Ale nějaká afera, že nemají kopírky moderní, vlastně byly jako skener a tiskárna, a měli hard disk, a všechny dokumenty, které okopírovali ty, tak byly na tom hard disku uložené. A oni potom ty kopírky hodili někde do šrotu, někdo vykoupil, vytáhl z toho ty hard disky a vytáhl z toho ty dokumenty. Ale to by se tam nebylo. No, bylo to takhle nějaká afera právě, že byly takhle nemocnice, to bylo nic. Prostě nic dokumentů, dílečí. No, z nějakých nemocnic a tak, a prostě ty karty těch pacientů. To a pak jsem četl ještě, že kopírky nějak modifikovaly čísla. To byla nějaká komprese, ne? Že pak nebo to tak vyšlo. To bylo kompresí, no. Vlastně byly nějaké třeba nula. A byla trojka, komprese, to by byla jako šestka třeba, nebo nějaký takový podobný tvar. A to bylo jenom Xeroxu. No. Už je to do pekla. Takže do mozku všechno. Radši skener. Tiskárnu samozřejmě. Trénovat paměť, jo. A učit se, jak pěstovat brambory, tyjo, takovéhle věci, protože tohle se jedno zhroutí. Normálně, ty jsi začal s rečetem. Jo. A hráši tak teď. Jo, teď hráši. Hajte v trublík, jo. Jo, jo. Až se posede to Raspberry Pi, to bude pruser, jako. Já víš, po dvou roku ti skončí podpora, či jo? 25 aspoň? Nevím, 20 děcek to přijde asi, no. Každý má dva rodiče, skoro. No, jo, to je problém, no. Přijdu na to, že se dá potom kameru dostrčit něco ještě. No, a bude to online. Jo, jo. No, Michal, jako mě tady pořešené moc, že? Já to většinu, to je web. Chci, že taková změní obraz, ještě. Musím nám napsat to open CV, vyfotit pár snímků jako sebe, jako co tam nemá být, jako. Kolik mají ty děti? Jsou to třiťáci. Tak to jo, to ještě je dobré. To ještě tak přirozeně nenapadá, jako. Máš tomu ještě někdo třeba dotaz nebo ještě nějakou, jak jsem pochopil, tam se používá Kvena, používá ještě někdo nějaký NAS v počítači nebo něco, se zeptám? Já mám taky doma Kvena, ale používám ho hlavně jako externí disk. To, co vlastně, nebo se to jmenovalo tady, to tvoje povídání, že to není jenom externí disk. No, tak možná přijdeš domů a zkusíš pozabývat ty funkce. Ale nerozumím tomu, proč teda máš ten dvoudiskový, ale zálohuješ na externí disk? No ne, mám dvoudiskový, protože ta to je záloha. To je záloha. Archiv, no. To je archiv, prostě to je bokem někde. Jo, ale kdybys tam měl ten RAID, tak to není záloha. To je jenom zabezpečení, že tam, když odejde jeden disk. Odejde ti řadič a může ti odejít třeba dva disky současně. Prostě nemáš zálohu. Sítě, že prostě to nahrává, jo, uložíš, odneseš třeba o místnost vedle, jo? Když praští blesk třeba do něčeho, tak prostě odejde ti disk. Jo, příště si uděláme tady s Michalem přetážku, jak ten disk nosí z místnosti do místnosti a strkat do toho. Hlavičky a tam to prostě občas to trvá raz za rok aspoň prostě pustit, aby to bylo funkční. A já myslím, že to jako jde záleží na tom, jak si to v hlavě nastavíš, že ve chvíli, když budeš používat jenom jeden noťas a budeš mít ten NAS a budeš se v hlavě jako si říkat, jo, však to je vlastně to zařízení, kam jako hrnu ty data a ony jsou tam a tam jsou zalohované a nic s tím další jako nepotřebuješ dělat, tak asi je to v klidu. Víš, jakoby, že docela jo, chápu, že to máš takhle nahozené a já bych nad tím jako uvažoval stejně. Pro mě je to tak jako nelogické. Já to mám konkrétně doma tak, že ten můj notebook, vlastně, že to používám k tomu zálohování. Nejenom jako jste měli k tomu zálohování. Že se mi tam každý den synchronizují věci z notebooku. To jsem vlastně taky neříkal, že vlastně tady jde taky nastavit, že prostě počítač třeba s tím částí toho disku se může synchronizovat. Takže můžeš to mít třeba počítač v jedné místnosti ten disk a nějaká část se ti bude synchronizovat mezi dvěma zařízeními. Z toho jednoho to bude vždycky dostupné a to druhé bude jako záloha vlastně, pokud tam máš velký disk, že? Nebo dostatečně velký na tu svoji zálohu. Tak se to dá taky nastavit. To ještě je možnosti. Já to mám dva disky a každý tera. V tom RAIDu. Jo. Jako mám, že bych se třeba časem naznám, že je lepší tam dát ty dva disky, tak ho tam přidám, že? Tak když ti dojde, tak už bude každý jinak starý.
No a už to třeba bude mám tam, jako... mám tam teda různé značky právě. No třeba ten Marfio zákon pak. Přesně to nakupovat ten samý disk, tu samou sérii. To odchází docela často ty disky, ale jako když tam máš zapnutý ten RAID, jako tak to mění jako ty borci a funguje to dál. To ještě většinou v Alze ti to vyreklamují, to stít někde ti vyboufat. Takhle na to. Ono je asi záleží na tom, jaké je to zatížení. To moje zatížení je, já nevím, jedno za pár dní se tam něco zapne nebo vypne a by to asi pravděpodobně to tam běží permanentně, že? Jo, to je jakoby šestidiskový, ne? No. A nikdo si to nevzal třeba starý počítač, že by to stejně skládal. To je to spotřeba, tam to neosáhne. Já jsem se třeba objednal, to už je taky, to už má hluvě, tak možná víc, možná 5 roků už to bude. Já tu automátskou desku, tam nějak rád mám, nebo tehda jako to byla nejlepší věc, co se dala sehnat na spotřebu. Napíchal jsem na to harddisky, mám tam systém normálně na kartě, podobně jak je to rozdělí. Jsou tam 4 harddisky. No. Jaký to máš? A máš to spotřebu? Ne, co spotřebu tam máš nějakou? To se neměřil. A to je energomotor. Shameless plug, jo. Když mě učíte krabičku, tak to zbírám. A co na to provozuješ? Jako, to je jenom normálně data. Ale jako nás jako nějaký jako systém, nebo to sám? Jsem si to nakonfiguroval sám. Jestli tam mám Debian nebo Ubuntu, to ani nevím. Jedno z toho. To Sambal, to bylo v tom konfiguráčně všechno popsané, to je když dokumentace, tak to většinou stačí na něco odkomentovat. Proč to rokem, jsi se na to díval? No, úplně, čeká. Ten právě, ty si to odkomentuješ konfigurátor, možná budu čekat. Já právě vím, že se někdo chce dělat tady s těma vyvodnými. Udělat to si vědě. Jak v tom Raspberry Spice, to je fakt tačka. Tady jsem chtěl prostě zřízení, bych naklikám se přizdělení, ale to se stalo stejně. Někdo, když vidí příkazovou, ale to bych se nechtěl to najít. Tady je jenom zajímalo, jestli existují nějaký alternativ. To je právě ten přístup. Tam prostě ty pro a člověk přichází už jako děcko do sekustí, že prostě ten výkon. Se myslím, že každý prostě začínal na příkazové řádě. Přinástý půdou filmu. Máš tady třeba výkon, tady mám garantovaný jakýsi výkon. V kombinaci toho zařízení komplet s ovladačem. A tam musíš přinást, teď nefungují ovladače, jede to na půlce, musíš ještě od nového ovladače. Chci za půlce s tím daleko, musíš to samotnější. Napsat nějaký dokument v techu, jo? To bylo vlastně taky motivace počítat něco takového jako prostě all in one, prostě. Máš jak třeba ty texty, jak to je jednodušší, než někde se proklikáš. iPhone, iMac a podobně. Funguje odladěné na tom hardwareu a si nemusíš o to víc stavit. Ale už máte nějakou množnou funkčí. Krvácí cím srdce. Máš nějaké to je stejný problém, jenom když je více server, oni se mají nějakým způsobem na sebe vypazovat, že normální server se to normálně no a dobře, efektky mám na jednom počítači takovým klasickým blokem, tam mám jedna záloha, teďka mám jedna varianta, a to je druhá varianta, je ten na tu nosu a třetí. Tak to teďka rozřídí, zálohňu na ten externí disk, že v domě, mám všechny předpokladně tři disky na jednom neodejdu, a jestli vyhoří, no tak to už mě dolečí. Něco mě, můžeš udělat jako by Synology 2, jo? Ne, myslím, že to je to, co je to, a vy to právě nosili ještě v komunách, ty mají 250. Ale zase pravda s tím, že a to je to, co je zbytečné, protože stejně ti to nezajistí.
to možná v sumě přijde jako levněji, než kupovat externí disk. Místo 3000 to nebude, tam nebudeš mít nějaký stahování. Hej, už přetahujeme strašně moc. Radku, díky moc za představení. A vám děkuji, že jste přišli.